Já bych teda s dovolením všechny přítomné uvítal na tomhletom online setkání na konci roku, na konci projektu Centra obnovy společného kulturního dědictví. Jedná se vlastně o virtuální podobu, virtuální alternativu závěrečné konference projektu, během kterého vlastně byla taková snaha zmapovat problematiku obnovy kulturního dědictví v České republice a v Rakousku a vlastně vyhledávat takové dobré příklady toho, jak to dělat, vést diskuzi o tom, co je důležité, na co se soustředit do budoucna a jaké odvětví vlastně chybí v současné péči o památky na obou stranách hranice. Tedy ta závěrečná konference má vlastně ambici takového průřezu tím tématem obnovy kulturního dědictví a vlastně jako jedno z nejdůležitějších těch témat se opakovaně objevovala otázka fyzické obnovy, to znamená řemesel, stavebních činností a vlastně upadajících tradic ve stavebnictví, které čím dál rychleji a častěji nahrazují nové technologie, nové materiály a vlastně postupně už se vytrácí ta znalost, jak památky obnovovat způsobem, jakým vznikly, což je tak obecně považovaný za nejlepší způsob, jak ty památky udržovat, vlastně příliš nemodernizovat, ale snažit se ty zásahy provádět technologiemi a postupy, kterými vznikly původně. Takže to takhle na úvod. Tohleto setkání bude mít dvě části. Ta první je zaměřená na řemesla a centra stavitelství. To proběhne dnes večer. A zítra zase od 5 hodin zhruba do těch 8 včetně diskuze, tak bychom se zaměřili na společnosti a společenství, které vlastně se zabývají udržováním kulturního dědictví a obnovu památek. Já teda zahájím dnešní blok sérii přednášek. Začneme naším přednášejícím z Rakouska, kterým je Josef Berger. Z jeho biografie jsem vyčetl, že se zabývá hodně filozofií, praktikuje na univerzitě v Kremži. Zabývá se publikační činností a tématem výzkumu a výuky na univerzitách, technologických školách, plánování a řízení řemeslného výcviku a podobným tématům. Takže já bych mu předal slovo, pokud se bude chtít nám trošku lépe představit, budeme jenom rádi, ale těšíme se hlavně na příspěvek. Ja, guten Abend, dobrý večer. Dobrý večer. Doufám, že jsem to vyslovil správně. Těší mě, že děkuji za pozvání na toto setkání a moje téma je přesně to, co tady bylo řečeno. Moje téma je řemeslo v památkové péči a sice řemeslo ve specifické architektuře, která je specifická daná pro regionál. A chtěl bych tady vyjít se zcela jednoduché téze a sice zní, pokud historický stavební fond budeme opravovat pořád se stejnými prostředky, to znamená z prostředky, které nám nabízí globální průmysl dodavatelství, tak budeme ztrácet více, než vůbec si všimneme na první pohled. Ztrácíme část jedinečnosti těchto staveb. Vzpomeňme na mnohé náhrady ocelí nebo průmyslově vyráběným dřevem a kompozitními materiály. Často se ztrácí krása těchto budov, protože nutnost byla matkou vynálezu a našla obzvláště krásná řešení z materiály, které jsou typické pro daný region. A nezřídka také hovoříme o prostorové kvalitě, která se tímto ztrácí, tímto průmyslovými materiály, kámen, omítky na bázi vápna, přírodní dřevo. To jsou složky prostorové kvality, ty vytvářejí prostorovou kvalitu a lze je jen málo nahradit, jak se obecně předpokládá.
ztrátu architektonické rozmanitosti a regionální typičnosti z pohledu památkové péče, z pohledu kulturně cené nebo krajinářsky cené, když to řeknu tak nějak ostrbatě, ale pokud tedy toto chceme zastavit, pomocí, tak to lze pouze s pomocí řemeslníků a myslím si, že s tím můžeme souhlasit, protože především je potřeba, aby i projektanti, vlastníci, investoři a ti jsou podřízeni určitému tlaku, věcnému tlaku. Může to být finanční tlak, finanční nutnost, mohou to být běžné interpretace stavebních předpisů, mohou to být nedostatek materiálu, často to zažíváme u kamene, spousta kamenolomů už neexistuje, ale častěji, než se domníváme, je to způsobeno, a to bylo také již řečeno na začátku, častěji, než se domníváme, je to nedostatek řemeslníků pro jednotlivé úkoly, pro jednotlivé případy. Tento nedostatek mohou angažovaní architekteři, stejně tak jako náruživí památkáři, mohou tomuto vyjít vstříc. Já pracuji s architektem John Caminanem již několik desetiletí, jednak tedy ve vzdělávání, ale spolupracujeme také spolu na spoustě praktických projektů. Caminade ne, se nezabývá primárně restaurováním, ale pracuje s reflektovaným ohledem vzhledem ke stávající stavební substanci a velmi rád také u nových staveb. Pracuje s adaptovanými starými technikami, se starými technickými postupy. Zpravidla jeho zadavatelé mu nechávají výběr odborných partnerů na něm. Proto v tom případě zde není problém s výběrovými řízeními. Ale přesto to není vždy jednoduché najít vhodné partnery na straně řemeslníků. Často chybí partneři, kteří rozumí celému tomu komplexu, celému zadání a kteří jsou také ochotní celé toto zadání zpracovat v detailech, to znamená v konkrétních požadavcích, řemeslných požadavcích. Tady tento nedostatek souvisí jednak se vzděláváním, strukturovaným vzděláváním, řemeslným vzděláváním, které na jedné straně je velmi jednostranné a na druhé straně je velmi zaměřené na techniku. Dobře vzdělaný řemeslník dnes zná každý technický list, umí ho přečíst, umí ho dodržovat. Ale méně často vidíme jeho schopnost, například pokud se podíváme na přírodní dřevo, na jeho jedinečnost a na jeho použitelnost, tak vidíme, že jenom málo kdy je schopen posoudit tento materiál. A takovýto nedostatek se potom ukazuje jednoznačně v tom, že není řemeslník schopen, co může zůstat ze stavebních prvků, ze stavebních částí a co je možné nahradit. Tady tyto základní schopnosti je možné samozřejmě, tak jako všechny ostatní trendy, nelze jednoduše změnit. V každém případě ne na základě protipříkladů. Tímto vznikla u nás myšlenka koncipovat vlastní vzdělávání, další vzdělávání pro řemeslníky na univerzitní úrovni. My jsme společně s Dunajskou univerzitou Krems
a zcela konkrétně ve spolupráci nebo společně s osobou panem děkanem Christianem Hanušem jsme toto uvedli v chod, kdy jsme se celé roky snažili uspůsobit kurikulum přesně pro tyto potřeby, uspůsobit náplň studia, a naším společným cílem bylo, abychom byli schopni vzdělávat řemeslníky takovým způsobem, aby oni v rámci projektu byli na stejné úrovni jako projektanti a architekti. Konkrétně, když se třeba jedná o zachování nebo přestavbu, a nebo i pokud se jedná o regionálně specifické novostavby na všech těchto úrovních. Způsobením a umět a ve stavebním procesu je důležité, aby řemeslník uměl pracovat, působit s ostatními a také mluvit, protože spousta účastníků na stavebním dění ti dokáže něco analyzovat, plánovat, propočítat, dokáže něco rozhodnout, ale a ne, nedokážou to sami a nedokáží to se svými, ale neumí pracovat se svými vlastními rukami. Umět spolupůsobit, to je vlastně velmi, něco velmi cenného, mě takto spolupracovat. A takováto spolupráce je důležitá pro to, jak se co udělá a co. A aby se toto všechno udělalo ve smyslu společného uvažování, a to závisí nejenom na dobré vůli, ale velmi to závisí také na zkušenostech a na znalostech. Zeptám se vás, pokud přijdete na stavbu, kolik řemeslníků, kteří tam pracují, znají budovu, na které pracují, jak ji znají z hlediska stáří, jak ji dokáží vůbec odhadnout. Kolik si dokáže jich představit, kdo před nimi pracoval na tomto objektu, kdo ho projektoval, kdo zadával práce na tomto objektu, s jakými možnostmi byli tito lidé vybaveni a s jakými myšlenkami na tom pracovali. Kolik z nich znají původ a jedinečnost používaných materiálů? Kdo ovládá v nouzovém případě staré techniky zpracování? Kdo může s ohledem na celkový požadavek, kdo dokáže přiměřeně rozhodovat, pokud se jedná o důležité kompromisy. A zeptám se teď vědomě, extrémně, bylo by důležité, aby umělecký řemeslník zná důležité techniky, které jsou důležité pro méně známé, více známé okna umělecká, který dokáže on rozhodnout důležité věci. Poslední otázku samozřejmě nechám otevřenou, protože vědomosti to je vždycky otevřené pole a a jenom nepřímo na něm závisí úspěšné jednání, ale zájem na širokých vědomostech, především v oblasti stavitelství, obsahuje spoustu heterogenních složek. A to je nevyhnutelné, jak je možné získat tyto široké vědomosti. Zcela jednoduše by se dalo říci, ano, cestou společného myšlení ve smyslu dobrého společného řešení. Tato schopnost přemýšlet společně, spoluuvažovat, předpokládá určité cvičení, určité zkušenosti v řešení předpokladů. A toto
toto společné myšlení, toto umění uvažovat předpokládá znalosti, které nejsou obvykle obsahem běžné výuky. Tady jsme viděli nedostatek, jenom jeden aspekt zde zmíním. Otázka, v jakých možných ohledech se konstituuje odhad budovy jako cenné stavební substance. Co kromě stáří může být ještě důležité na takové budově a jaké detaily jsou důležité? Takové znalosti jsou o to více důležitější, čím efektivněji naše dnešní nástroje jsou. Diamantovou pilou udělat špatný řez jenom na základě praktických úvah může zničit cennou substanci, ale může narušit i estetiku takové stěny. A stavební dozor nemůže být na místě neustále. Ten, který udělá ten řez, by měl znát a myslet na rozsah svého činu. Odhadnout následky vlastního činu, ať už v dobrém nebo špatném, by mohli, jak se nám zdá, a my jsme dnes máme již 7 let zkušeností s tímto vzděláváním a jsme o tom stále více přesvědčení. To všechno, takže celkovým cílem vzdělání by mohlo být, cílem tohoto vzdělání, aby doplňovalo základní vzdělání řemeslníků. Já bych nyní chtěl krátce tady něco zmínit o programu. Je to směsice teoretických a praktických předmětů. Nejdříve to je vypočítám. Je zde historie, kulturní historie, ne chronologicky, ale vždycky se vztahuje k určitým projektům. Dále je tady nácvik v popisu projektu. Často je vedle, ale i přímo, je nácvik interní a externí komunikace, vykomunikování nápadů a myšlenek a projektových návrhů. Nestačí jenom mít špatné nápady, ale je potřeba umět je také sdělit ostatním. Velmi důležitá je kontextová analýza budov. Něco velmi důležité je také škola designu. To je také důležitou součástí, je také vlastní realizace potom návrhu designu, které také jsou součástí tohoto vzdělávání a studenti musí předkládat tyto návrhy. Samozřejmě u nás také je důležité prakticky se umět vypořádat s tradičními materiály a formami, ale také vypořádání se ve smyslu slova, tedy s jejimi možnými doplněním novými materiály. A co u toho všeho a téměř permanentně důležité, je potřeba dívat se na to, aby spolupráce s řemeslníky jiných disciplín bylo něco zcela samozřejmého. A na to je potřeba to mít vždycky na paměti. Velmi rádi používáme pojem transdisciplinarita na místo interdisciplinarity, abychom zde také signalizovali, ano, máme určitou jádrovou oblast, důležitou oblast, ale je potřeba dívat se i za hranice své vlastní oblasti, svého vlastního vzdělání a zajímat se o to, co dělají ti ostatní. Konkrétní příklad. Silnice v Santa Maria. Tady vidíte stav této cesty, úzká cestička.
a teď jsem přijíždí, tady mezi tím se musí proplétat poštovní autobus, který se téměř neproplete těmito uličkami, spousta aut, spousta dalších aut, tam netrpělivě troubí za tímto autobusem a to už trvá takto desetiletí a to má za následek to, že to nejkrásnější stavební prostor vesnice je téměř neobyvatelný. Před rokem byli pozváni studenti z Dunajské univerzity Krems, abyste udělali návrh, jak je by možné, jak by bylo možné tento prostor obejít a vyřešit, jakmile bude hotové dlouho plánovaná obchvat. Otázka byla konkrétní, jak by mohl vypadat povrch silnice nebo povrch tyto cestičky, jak by mohly vypadat fasády, vstupy, jak by bylo možné vyhodnotit různé tady tyto tvary domů, restaurovat je za přiměřené prostředky, aby to všechno bylo integrováno do prostředí. Co je potřeba udělat? Co je možné udělat, co by bylo možné udělat. Byly vyžadovány analýzy detailů, domy jsou většinou staré, mají různé stáří a každý dům má svůj vlastní, často zvláštní příběh. Styl je regionálně, má regionální charakteristiku, tvary, které mají původ ještě před obdobím baroka, kde přesně je původ tohoto designu, těchto tvarů. Mimo jiné také ve venkovském prostředí, kdy se mezi tím různé stodoly byly přestavěny ve velkolepé domy a toto svědčí o této životní formě minulost a stav minulosti a stav současný stav charakterizuje tyto tvary, charakterizuje rozmanitost těchto tvarů. A proto je potřeba to vidět z této rozmanitosti a ne z jednostranného technického pohledu. Teď musíme zvážit, pokud by mělo dojít k uspokojivému, přiměřenému řešení, ale ne k řešení, které by bylo dáno jenom se zhora. Tady toto funguje jenom málo tím, že se zpracuje kontrolní seznam. Mnohem častěji je potřeba pracovat spíše s citem, s velkou mírou citu a poznání. Ani toto není předmětem v klasickém vzdělávacím programu. Možnost cítit se, možnost vnímání, to je, pokud spousta si myslí, že toto nelze naučit, ale je možné se to naučit především tím, že se naučíme vnímat různé situace a pluralitu těchto situací. My používáme tady pro nácvik těchto schopností také neobvyklé prostředky. Zde vidíte na obrázku zanedbaný dům. Na hlavní cestě obce Santa Maria ve Valmistaj. Tady vidíme dole i regionálně typický prvek a vlevo vidíte v retoromanštině báseň, včetně překladu do obvyklého jazyka, do němčiny. Co taková báseň, co souvisí, jak to souvisí se stavebním projektem? Lyrika patří k těm odvětví, k tomu jazykovému výrazu, která svůj lyrika, svůj nástroj zpracovává velmi přesnými břity a která používá tyto nástroje s velkým citem a s opatrnými znalostmi. Kdo pochopí toto použití, dokáže pak i v ostatních oblastech
i v souvislostech řemeslných dokáže to znovu rozpoznat a dokáže tento přístup rozlišit od hrubého přístupu. Možná je důležité umět rozlišovat mezi hrubým a jemným. Je to ta základní schopnost, kterou my všichni společně s řemeslníky chceme zpracovat. Já vám děkuji za vaši pozornost. Tak děkuji pěkně za příspěvek. Danke für den... Já se dívám, že pan Hanus se hlásí a už to zase zmizelo. Takže diskuzi necháme na úplný závěr celého bloku. A já bych teďka poprosil pana Pavla Koderu z Centra stavitelství v Plasích, aby nám představil vlastně činnost toho centra a vůbec historii tohohle projektu, protože se jedná vlastně o takový český pokus Národně technického muzea, jak vlastně ty stará řemesla přiblížit veřejnosti a uchovat, případně předávat dál. Takže předávám slovo panu Koderovi. Děkuji pěkně. Já děkuji. Tam jsem slyšel, že to ještě zapnout. Tak děkuji za uvedení a pozvání na tady to setkání. A já bych teda s dovolením, jak bylo řečeno v mém uvedení, představil pobočku, která je budována v Plasích pod Národním technickým muzeem. Vy asi znáte tuto instituci především přes její sbírky technické, které jsou instalovány v hlavní budově na Letné. Takže Národní technické muzeum je asi známo především prostřednictvím svých sbírek technického charakteru, nicméně architekturou a stavitelstvím se zabývá již od svých počátků v roce 1908. O dva roky později již byla otevřena nejstarší expozice stavitelství a architektury na Hradčanech ve Schwarzenberském paláci. Ta tam vydržela až do druhé světové války, pak byly ty sbírky přesunuty do Invalidovny, kde je ale, jak víme, spláchla velká povodeň v roce 2002. Následně po restaurování těch zaplavených předmětů byla otevřena expozice architektury a stavitelství v Praze právě v hlavní budově na Letné. Nicméně tématu stavitelskému tam je věnována pozornost spíše okrajově, a to z prostorových důvodů. Ta expozice je zaměřena na architekturu především 19. a 20. století. V roce 2005, když do Národního technického muzea nastoupil doktor Martin Ebel jako ředitel Muzea architektury a stavitelství, tak začala být připravována myšlenka vlastně to stavitelství více prezentovat pod institucí Národního technického muzea. Těch důvodů a těch vstupů inspirace v podstatě bylo několik. Tím asi nejhlavnějším bylo to, že, jak jsem ji předeslal, Národní technické muzeum sbíralo stavební prvky a další artefakty v podstatě v té době již 100 let, takže sbírka byla velice široká a ty prvky byly uloženy v nevhodných podmínkách různých mimo pražských depozitářů a byla zde příležitost k jejich využití. Dalším takovým vstupem do vytváření ideje Centra stavitelského dědictví byla poptávka ze strany odborných pracovníků, především vyučujících na vysokých školách. Toto je pohled do pracovny jednoho z nich, docenta Michala Rykla, který v podstatě vytvářel vlastní sbírku stavebních prvků a konstrukcí, které využíval při výuce, ale takových kolegů bylo více. A pak i aktivity soukromých aktivistů, pokud to tak mohu říct, kteří se snažili zachránit prvky zlikvidovaných nebo přestavovaných, razantně přestavovaných objektů v historických centrech měst. Tady to je pohled do skladu pana Tleska z Karlových Varů, který takhle shromáždil velkou řadu cenných historických prvků a artefaktů. A to, že skutečně takový přístup je možný, nám ověřila zkušenost kolegy Jiřího Blocha v Českém Krumlově, který ve svém domě otevřel v podstatě takové malé muzeum stavebních řemesel, zaměřené víceméně regionálně.
Začali jsme se toto poohlížet i po zahraničí, po jiných evropských projektech. Tady je takový rámcový přehled z roku 2008, kde jsme teda hledali inspiraci, přičemž takové tři hlavní, se kterými jsme potom navázali kontakt, které nás velice posunuly v přípravě toho našeho záměru, byly především stavební archiv, bauarchiv Tierhauptenu v Německu, který je zaměřený, jak napovídá název, právě na shromažďování kolekcí stavebních prvků, které potom jsou využívány k výuce o stavebních materiálech, ale i k restaurování, výuce restaurování a podobně. Spíše na tu sféru restaurátorskou, edukační je zaměřené centrum v rakouském Mauerbachu, které pro nás bylo také významnou inspirací. I toto centrum shromažďuje stavební prvky a konstrukce do svých sbírek a pak v belgickém bývalém cisterciáckém klášteře Lepedí je centrum, které je zaměřeno především na edukaci mládeže, školních dětí, ale i restaurátorů, odborníků, a i to shromažďuje takzvanou materiatéku, tedy soubor stavebních prvků a konstrukcí. Jak jste si mohli všimnout, vlastně všechny ty zmiňované objekty nebo ty zmiňovaná centra byly v objektech bývalých klášterů. Naše idea Centra stavitelského dědictví vlastně měla směřovat k tomu, tyto podněty a tyto přístupy propojit do jedné instituce, která bude zřizovaná pod muzeem a bude mít za úkol ochranu a prezentaci historických stavebních prvků a tím vlastně celého historického stavebního dědictví. Koncepce vycházela z takových třech prvků, z třech bodů. Jednak vytvořit sbírku stavebních prvků, konstrukcí, materiálu, které jsme později začali říkat materiatéka. Jednak vytvořit prostor pro předávání zkušeností řemeslných, říkáme mu dvůr stavebních řemesel, který by sloužil jednak pro praktické workshopy, ale jednak i pro ukázky vlastně toho, jak ta jednotlivá řemesla fungují pro širokou veřejnost. No a pak vlastně to zázemí, které tím vznikne, použít pro další dokumentaci, výzkum, prezentaci a edukaci v oblasti tradičních technologií a tradičního stavitelství. Ten náš projekt se nemá zaměřovat pouze na specialisty, na odborníky, památkáře, studenty, ale rádi bychom vlastně krásou toho tématu oslovili i širokou veřejnost a tím podnítili zájem vlastně o tu problematiku. Hledali jsme ideální prostor pro realizaci tohoto záměru a ukázalo se, že ty kláštery skutečně asi mají v sobě něco, co umožňuje jejich využití tímto směrem. Je to patrně to, že jsou velké a pokud byly zrušeny, tak problematicky využitelné, tak je tam ty prostory jsou. Našli jsme prostor v západočeských Plasích, 100 kilometrů od Prahy, v bývalém klášteře cisterciáků. Těch důvodů, proč jít právě sem, bylo několik. Především se jedná o areál, který má svůj vývoj od románských počátků stavitelství na našem území. Tyto architektonické prvky a části jsou zde přítomné a je to vlastně učebnice stavební kultury od toho románského slovu v podstatě až po 19. století. Dalším důvodem bylo to, že vlastně se jedná o zastavenou stavbu, protože ten areál nebyl v barokní fázi dostavěný, takže spousta konstrukcí je tam, jak vidíme i na tom slajdu, odhalená, čitelná, vlastně čitelná dobová technologie. No a pak to, co jsem zmiňoval před chvilkou, bylo zde spousta nevyužitých, hodnotných, ale velice zdevastovaných objektů. Ten klášter byl na svém vrcholu ve středověku, byl bohužel poničen za husitských válek. Na té vedutě vybarvené je vidět ruína na počátku 17. století. Jeho rozvoj další nastal až po 30. válce, kdy došlo k velkolepé výstavbě za přítomnosti architektů Jeana Battisty Matteje a Jana Blažeje Santiniho. Nicméně stavba nebyla dokončena, protože klášter byl zrušen
získal jej kancléř Metternich, který z něj udělal ekonomickou základnu svého rodu nebo jednu z ekonomických základen. A pod rodem Metternichů zůstal až do roku 1945, po druhé světové válce byl zkonfiskován a převzat státem. Následně 50 let ty areály, ty objekty chátraly, až se nám teda podařilo s naším námětem projektu Centra stavitelského dědictví získat podporu z Evropské unie a v letech 2009 až 2015 proběhl projekt celkové obnovy a vytvoření expozic. Ten projekt zahrnul ty objekty, které jsou vyznačeny žlutě, jednalo se o hospodářské zázemí kláštera, především o bývalý pivovar se mlýnem a hospodářský dvůr. V bývalém pivovaru jsme vytvořili prostor pro prezentaci stavebních prvků a materiálů. Tak tady vidíte, jak vlastně vypadal nedlouho po přestavbě v industriálním duchu na počátku 20. století, nicméně ve druhé polovině 20. století prošel řadou nevhodných úprav. My jsme se snažili vrátit tu podobu do poslední architektonicky hodnotné fáze tohoto areálu a vlastně celý ten pivovar jsme využili pro prezentaci stavebních prvků. Můj předřečník v podstatě popisoval to, co je naším motem do projektu, a to je tedy, kdo zdá, neničí. Rádi bychom ti si prezentovali, že ty stavební prvky, které se často z těch staveb mnohdy kvůli nevědomosti likvidují a odstraňují, mohou často sloužit dál, mají hodnotu a má smysl se jimi zabývat. Takže takovým rámcovým motem ta expozice bývalé pivovaru a sladovně je v pěti podlažích. Já udělám teďka jenom takový rychlý průlet několika z nich. V podstatě začínáme od materiálů, kde chceme návštěvníkům ukázat, že pocházejí z přírody, jsou následně upravovány, určitým způsobem přizpůsobovány tak, aby byly použitelné na stavbě. Stavba je prezentována jednak částí věnovanou konstrukcím, tedy různých typů, sloupy, zdi, klemby, je umístěna v prostoru, který sám o sobě vypovídá o své minulosti, takže zase je to vhodný prostor pro nějakou edukaci a prezentaci. Oblíbené exponáty jsou například barokní staveniště, které opět slouží pro prezentaci tohoto tématu. Topení je ukázáno nejenom na několika exponátech, které souvisejí s vytápěním, ale především na prezentaci modelů, které mají ukazovat proměnu tématu vytápění minulosti. Ty modely jsou doplněny animacemi, které to mají ještě více přiblížit. Na ní navazuje problematika vody v domech, odpadní přívodní potrubí a podobně. A vlastně celý to téma je soustředěno do bývalé varny pivovaru. Jenom rychlý průlet dalšími částmi, které jsou věnovány například padům stěn, stropy podlahy, opět s modely, které ukazují strukturu a konstrukci stropů, omítky, elektroinstalační materiál, okna, dveře, krytiny, střech a závěr expozice tvoří krovy. Pro možnost kreativního využití a vlastně vlastních nápadů realizace stavebních nápadů funguje v rámci expozice stavební hřiště a nově otevřená expozice statiky, která má prezentovat takovou interaktivní hravou formou poměrně komplikované téma právě těch statických propočtů a toho, proč vlastně ty domy nespadnou. Několik výstavních prostorů je využíváno jednak z části pro stálou expozici nebo stálou výstavu, teda věnovanou Janu Kaplickému, architektovi, který zde prezentuje, jsou zde prezentovány jeho modely. Prostor pro proměnné výstavy je ve Mlýně. Minulý měsíc tady skončila výstava zaměřená na
truhlářství a stavební truhlářství a parketářství. Minulý týden jsme likvidovali další výstavu zaměřenou na historické zámečnictví a kování dveřní a okenní. Venkovní prostor slouží prezentaci výstav architektury oceněných různými cenami. Materiatéka jakožto studijní depozitář je budována v několika prostorách. Bohužel to hlavní gro zatím nemáme úplně uspokojivě uloženo. Je to teprve plán do budoucna, protože většina těch prvků, které byly připraveny pro tu základní prezentaci, byla umístěna do té expozice, ale jak ukazují tady náhledy do našich depozitářů, tak mnoho prvků ještě na svou instalaci čeká. Ta druhá část našeho projektu, Hospodářský dvůr, je věnována na prezentaci technologií. Vzniká zde právě ten stavební dvůr nebo dvůr stavebních řemesel. Ten areál je velice památkově hodnotný. Jak vidíte, jeho historie sahá už do románského období, nicméně byl velice zdevastovaný. Opět prošel komplexní památkovou obnovou, která byla poměrně náročná. Tady například si můžeme podívat do podkroví knihovny, protože Národní technické muzeum spolupracuje s městem Plasy na využití areálu i pro širší veřejnost, takže v tomto prostoru je nyní umístěna městská knihovna. Jejíž součástí je i knihovna Národního technického muzea zaměřená na stavitelskou literaturu. Tady taková perlička, jeden trakt z toho našeho areálu byl postižen v minulosti požárem a v podstatě se jednalo o ruinu, ale ve stejné době, kdy jsme připravovali projekt, se ruinou stal i nedaleký další hospodářský dvůr, který byl celý zlikvidován, ale nám se podařilo získat barokní krov, který byl bezvadném stavu a instalovat ho právě na tu ruinu tady v Plasích a vytvořit vlastně největší exponát. Tam přinesli je vlastně v té zadní části toho traktu. Ten celý areál se využívá, jak jsem ji předeslal, pro prezentaci stavebních řemesel. Například tady tesařský mistr Petr Růžička připravuje jeřáb, který byl na věži Jakobínka na hradě Rožumberk v rámci experimentální opravy technologiemi realizované památkovým ústavem. Součástí areálu je i provozuschopná slévárna na z neželezných kovů. Součástí je unikátní klempírna, která zahrnuje vybavení především z první třetiny 20. století. Vše je provozuschopné a v letošním roce jsme nově instalovali zámečnickou dílnosti na kovárnu. Součástí výstavy, kterou jsem zmiňoval, stavebního truhlářství, byla i truhláře, která se bude nyní přesouvat právě také do hospodářského dvora, zde ještě v té instalované podobě. Samostatnou kapitolou je expozice průzkumu, která prochází těmi nejstaršími částmi a prezentuje je poměrně unikátním způsobem expozicí, která je vést ukázání toho, co je stavebně historický a čemu je dobrý. A v návaznosti na tu edukaci vlastně probíhají programy pro školy, které jednak procházejí expozicí, jsou zaměřeny na školy všech stupňů, od mateřských v podstatě až po vysoké. Velice oblíbený program je právě zaměřený na statiku, který je velice populární, a návaznosti na to v Hospodářském dvoře probíhají prezentace nebo praktické možnosti praktického vyzkoušení technologií různých, říkám jim stavní řemeslné díly. Zde je ukázka oblíbené díly mozaikové. Velice často se dělají z grafita v rámci těch výukových programů a nyní se zaměřujeme především na truhlařinu a na práci se dřevem. Zde jsou například mateřáci mateřské školy a zde vysokoškoláci, kteří mají teda trošku jinou,
jinou úroveň. Oblíbený program, kterým prošel vlastně celý hospodářský dvůr, byla výroba zednické žíce, ve kterém se vlastně ty jednotlivé dílny aktivovaly a i návštěvníci nebo děti vlastně viděli, jak ty jednotlivé stroje fungují a výsledku si odnesli připravenou žíci. Projekt stavby Roubenky je poměrně komplexním programem, který trvá 6 hodin, kde se ty studenti, je to pro třetí stupeň nebo pro druhý stupeň základní škol anebo pro střední školy, vlastně učí základy stavitelství, které potom vyvrcholí postavením vlastně takovéhle stavebnicového srubu. Snažíme se i o další prezentaci technologií, což je například výpal vápna v tradičních pecích. Ve spolupráci s památkovým ústavem proběhlo několik kurzů omítkových technologií. Pro širokou veřejnost jsou připraveny dny stavebních řemesel, kdy teda je areál otevřený pro lidi, kteří přijdou s možností teda podívat se na maximum těch řemesel nebo oživených dílen. A důležitým prvkem je možnost odborných setkávání, které se odehrávají v přednáškových prostorách areálu. V návaznosti na tyto dva objekty, které jsem popsal, Národní technické muzeum má ve své správě ještě bývalé ledové sklepy, kde byl obnoven mini pivovar, což je zajímavý turistický cíl právě pro návštěvníky muzea, ale i celého areálu. A v současné době probíhá další projekt, který by měla být prezentace středověkých stavebních strojů, především jeřábu a beranidla, které by měly být umístěny právě do té velké lednice, to je ten obrázek vlevo nahoře, ta 14-metrová prostora, kde teda bude zavěšen ten středověký jeřáb a umístěno i beranidlo. A pokud byste chtěli do našeho muzea nahlédnout podrobněji, je k tomu jednak příležitost přes web. Máme nově zpřístupněnou webovou prezentaci se sférickými fotografiemi, ale takovou tradičnější formou je původce, který vyšel jak v češtině, tak v angličtině k dispozici na muzejním e-shopu. Celý ten areál kláštera vlastně fungoval jako klášter zaměřený na vzdělávání a edukaci pro široké okolí. Každá ta prostora měla svůj vlastní specifický význam, který po ukončení, po zrušení kláštera vlastně do jisté míry zanikl. My bychom rádi ve spolupráci s památkovým ústavem, který mu patří druhá část areálu, ve spolupráci s farností, které je ve správě kostel, jejíž správě je kostel, vrátili zase areálu toho ducha nejenom historické památky, ale i toho přesahu vzdělanostního, který umožní to, aby se Spla zase stalo široké centrum vzdělanosti, tak, jak byl v minulosti. Daří se to, myslím si, že tím, že Národní technické muzeum opravilo ty nejvíce zdevastované objekty areálu, tak už není tak nemožné opravovat i ty další. V letošním roce byla dokončena obnova kostela komplexní, v současné době probíhá památková obnova prelatury bývalého opatství a je připravována i obnova zbývající části toho areálu. Takže se můžeme těšit, že v několika letech bude celý areál opět pořádku. Tím vás zvu do plás, děkuji vám za pozornost. Mockrát děkujeme. Já jsem velice rád, že jste měl tu možnost zúčastnit se dnešního setkání a odprezentovat tedy Centrum v Plasích, protože vlastně tedy ten projekt byl z velké části inspirací i k projektu česko-rakouskému, v rámci kterého teďka se tady setkáváme. Ty východiska jsou vlastně hodně podobné
s tím, že tím naším objektem zájmu je bývalý klášter premonstrátů v Louce u Znojma. Ta charakteristika toho objektu i vlastně ta potřeba vlastně nějak se zabývat tou mizející stavební kulturou tady toho pohraničí vedla tady té iniciaci tohoto projektu a doufám, že se nám to podaří v následujících letech rozběhnout. Máme už malou část kláštera opravenou a vypadá to, že se v následujících letech bude restaurovat kostel a prelatura a snad jednoho dne dojde i na velký barokní konvent, který teda zatím je vlastně tou největší budovou problematickou v celém kraji. Ale to ještě uvidíme. Já teda moc krát děkuji a dovolím si takový malý oslý můstek k následující přednášce. Tam mezi centry, které vás inspirovaly, byla zmíněna Banská Šťávnice. Nejsem si úplně jistý, jestli se jedná o stejný projekt centrálky, nebo vidím tady kivování, takže asi se jedná o to stejné. Dnes se to teda už jmenuje jinak. Máme tady hned dva zástupce, Michala Hrčku a Pavla Fabiána. Já bych si dovolil krátce představit Michala Hrčku jako restaurátora a konzervátora kamenné omítek štukových prvků, doktoranta a výzkumného pracovníka na STU v Bratislavě, specializovaného na obnovu památek, včetně torzálních památek, hradních zřícenin. Myslím, že má hodně co dočinění už se stavbou, která tady byla už prezentovaná Martinem Vargou, a sice teďka čerstvě oceněný hrad Uhrovec. Je to tak? Ano, ano, to byl náš projekt. To byl jejich projekt. Jinak teda ještě bych rád upozornil na to, že Martin Hrčka vystupuje v sérii videí zaměřených na obnovu památek a historických konstrukcí, která je na YouTube velice kvalitně zpracovaná. Určitě na ní budeme i v rámci našeho projektu upozorňovat, že takhle se to má dělat, že na Slovensku ví jak. Takže já bych předal tady slovo, ještě krátce představím Pavla Fabiána, bych nemusel potom přerušovat. Ten je architektem, který taky studoval na Slovenské technické univerzitě v Bratislavě a nyní pracuje jako vedoucí památkového ústavu Banské Štiavnice, respektive pracoval. Teďka je pedagogem na střední škole podle jeho medailonku a také spolupracuje na realizaci těch stavebních objektů obnovy v rámci centrálky, jestli se nepletu. Takže já moc krát děkuju, že jste si našli čas se tady to našeho setkání zúčastnit a předávám slovo na Slovensko. Děkujeme vám pěkně, tak myslím si, že tato naša přednáška bude trochu z jiného soudka. Odprezentujeme snahu vytvorenia podobného centra, ako to bolo prezentované v Banskej Štiavnici. Treba v prvom rade povedať, že mňa osobne živí teda fyzická obnova pamiatok. Cítim sa byť profesionálom v oblasti pamiatkovej obnovy a toto centrum, ktoré sa snažíme v Banskej Štiavnici vytvárať, je teda iniciatívou súkromnej spoločnosti, nakoľko za posledné obdobie sa podobné aktivity zo strany teda štátu alebo samospráv nerealizovali. Takže sme v Banskej Štiavnici na strednom Slovensku v meste UNESCO. Ešte sa opýtam, počujete ma dobre? Áno. Áno, dobre, takže môžem pokračovať. Je to intaktne zachované mesto stredoveké, kde... Ale počujeme dobré, ale vidíme jenom vlastně náhled obrázku, nevím, jestli už něco někde zvětšené přes celou obrazovku. Takže zkusím ještě raz. Spustit prezentaci. No, to ani ne, to je série takhle, no. To vypadá, že už by mohlo být ono. Tak zkusíme takto. Je to lepší? Ano. Vidíme obrázek přes celou obrazovku, zkuste ještě možná doleva, doprava, jestli se to přepíná správně. Ano, jde to? Či nie, stojí to? Ano, ano, dobré. Jo, díky. Dobré, takže Banská Štiavnica, aby som uvedol taky nějaký také pozadie našich aktivit, tak my jsme v roku 2000 až 2001 spustili
taký internetový magazín Obnova.sk, ktorý sa teda venoval prioritne hmotnému kultúrnemu dedičstvu, a tu sú teda jeho 4 verzie až po súčasnosť. Musím povedať, že v tom roku 2000 to bola asi jediná takáto komplexnejšia iniciatíva, ktorá na vtedajšom internete fungovala. Veľmi podstatné v druhej verzii boli práve rôzne diskusné fóra, keď to ešte nebolo tak samozrejme, ako to dneska na sociálnych sieťach je, kde sa podarilo teda zachrániť niekoľko objektov s odpovedaním nejakých základných otázok pre majiteľov týchto objektov. Venujeme sa aj vydávaniu publikácií, tu je zástupca za všetky ochrana zrúcanie v kultúrnej krajine, taký manuál práve pre občianske združenie z roku združenia, ktoré sa samosprávy, ktoré sa venujú zrúceniam hradov na Slovensku. Bola táto publikácia vydaná v roku 2004 a nasledovali teda ďalšie. Spolupracujeme aj s inými centrami a rôznymi inštitúciami. Veľkou inšpiráciou bola pre nás práve návšteva v Plasoch, kde sme boli na takom prvom nejakom seminári, workshope o vápnach, a teda akože mohli sme si prezrieť tento úžasný počin. A taktiež v minulosti sme spolupracovali s kolegom a ešte ďalšími kolegovcami z Banskej Štiavnice a aj s inými centrami práve v Tierhauptne, kde v roku 2002 spolok Banskej Štiavnice, čo by nezisková organizácia, ktorá začala ako prvá organizovať Banskej Štiavnici kurzy pre remeselníkov, prizvala práve z Tierhauptnu odborníkov pre konzerváciu alebo respektíve obnovu okien. A rovnako v tomto roku a aj v roku 2003 a 2005 sme mali možnosť spolupracovať s centrom v Mauerbachu, kde teda práve rovnako v téme vápených technológií nás školil Hannes Weissenbach. Tiež sme využili možnosti, dotované možnosti zúčastniť sa kurzov v Anglicku v Prince Charles Foundation. O tom viac povie kolega, ktorý konkrétne týchto kurzov sa zúčastnil ešte s jedným ďalším architektom. Všetky tieto nejaké aktivity, ktoré sme mali za sebou, vyústili do takej snahy založiť centrum. Rovnako sme sa v Banskej Štiavnici poobhliadli po nejakom objekte, ktorý by bol vodný, a vybrali sme si objekt centrálky na vrchu Trojičného námestia, ktorý bol druhou budovou evanjelického lycea a mal okrem vodnej polohy zázemia takého dvora aj dostatočne veľké priestory na vytvorenie kurzovej dielne a depozitáru. V posledných rokoch sa nám úspešne darí tento objekt revitalizovať, ako zvonku, tak aj znútra. Ten proces je ale postupný a ešte nás čaká mnoho práce. Treba povedať, že tento objekt nie je centrom stavebného dedičstva v takej, tak ako možno tu budú prezentované, to znamená zastrešené múzeom alebo neziskovou organizáciou, ale zároveň tento objekt slúži aj teda na komerčné účely, aby vôbec tie pridružené neziskové aktivity bolo možno nejakým spôsobom financovať, ale zároveň tá komerčná funkcia a to, že naša spoločnosť má nejaké vybavenie, ktoré dokáže prepožičať na kurzy, dovolila tento fakt rozbehnúť kurzy oveľa rýchlejšie. Podarilo sa nám vytvoriť aj nejaké ateliéry a kancelárie, a ja by som teda predal slovo Pavlovi Fabianovi, ktorý možno na úvod povie o tom kurze v Anglicku a bude pokračovať konkrétnymi kurzami a podujatiami, ktoré sa konajú v našom centre. Ďakujem. Všetkým súčasneným. Ja by som teda nadviazal na to, čo hovoril Michal. Ešte by som sa trošku možno vrátil k tej inšpirácii našej činnosti inými vzdelávacími centrami pre
tradičné stavebné prvky, tradičné stavebné remeslá, s ktorými sme prišli do kontaktu. Ja som sa mal možnosť v roku 1996 zúčastniť dvojmesačného kurzu IKROM, obnova architektonických povrchov, ktorý sa uskutočnil práve v centre v Malerbachu. Takže to bol taký prvý pomerne dôverný, prvá dôverná známosť s týmto typom vzdelávania a zariadení. A potom neskôr vlastne sme s kolegami nadviazali kontakty aj s ďalšími takýmito centrami. Michal spomínal centrum v Tyrhauptene v Bavorsku. A potom v spolupráci s obidvoma týmito centrami sme vlastne začali organizovať kurzy pre remeselníkov pod hlavičkou občianskeho združenia Spolok Banskej Štiavnice 91. Tých sa uskutočnilo niekoľko, boli zamerané aj, teda ten prvý bol tak všeobecnejšie na viacero druhov stavebných remesiel, boli to vápené technológie, konzervácia ruinálneho múriva, potom obnova okien a dverí. Neskôr sme ich špecializovali, boli tam opäť vápené technológie pri obnove fasád, bola tam oprava okien, dverí, brán, stavba na sucho kladených kamenných múrikov. A v podstate sme sa snažili tým reagovať na aktuálne témy, ktoré tu v Banskej Štiavnici v okolí rezonovali, ktoré sa nám javili ako problematické z hľadiska odbornosti prístupu k týmto prácam. Po vlastne vzniku centrálky, kedy vlastne firma Obnova získala objekt centrálky do dlhodobého prenájmu, sa začali organizovať takéto podujatia alebo podobné podujatia práve tu. Prvá skupina týchto kurzov, o ktorých budem hovoriť, sú teda pod názvom Ochutnávka tradičných remesiel, kde v podstate som použil model, ktorý som spoznal v Anglicku v nadácii stavebného dedičstva Prince of Walesu, kde sme mali vlastne za 5 dní 5 remesiel, v podstate taký akož základy 5 remesiel za 5 dní. A tento model sme aplikovali kde našou cieľovou skupinou, účastníkmi týchto kurzov, mali byť učitelia základných škôl, ktorí učia buď predmety výtvarná výchova, alebo technické práce, alebo sú to kariérni poradcovia, alebo sú to učitelia základných umeleckých škôl, ktorí majú vlastne veľmi vážny hlas pri výbere ďalšieho vzdelávania pre svojich žiakov. A takisto teda aj vplyv samozrejme buď priamo na tých žiakov, alebo na ich rodičov. Pretože zhruba pred tými 10 až 15 rokmi sme začali pociťovať dosť veľký prepad záujmu o štúdium, stredoškolské štúdium tradičných remesiel, či už na školách s maturitou, alebo na učňovských školách. A následne v podstate aj nedostatok takto kvalifikovaných odborníkov potom v praxi. Takže toto bol náš pokus, ako sa pokúsiť naplniť túto medzeru práve tým, že ľudia, ktorí majú nejaký vplyv na rozhodovanie o výbere povolania, by sa mohli na vlastnými skúsenosťami zoznámiť s možnosťami uplatnenia a možno spoznať nejaké čaro týchto druhov prác. Takže tieto ochutnávky tradičných remesiel sme doteraz organizovali 3, bolo to v rokoch 2017, 2018 a 2019. Tu je niekoľko ukážok tých stavebných remesiel, s ktorými sa tam účastníci mali možnosť zoznámiť, čiže boli to napríklad štukatérske práce, základy samozrejme, čo sa dá zvládnuť v priebehu jedného dňa, základy nástenej maľby, základy kováčstva, asi s dôrazom na stavebné kováčstvo,
Tu vidíme aj mladších účastníkov, kde sme vlastne využili možnosť aspoň teda hosťovsky sa zúčastniť na týchto kurzoch žiakom miestnej strednej školy so zameraním práve na tradičné remeslá pri stavebnej obnove pamiatok. Potom to boli základy kamenárstva alebo kamenosochárstva. Kovotepectva. Stavebného stolárstva. Ďalšou skupinou kurzov sú tzv. Letné školy remesiel, ktoré sú organizované vlastne tematicky. Celý týždeň je zameraný na jedno remeslo a cieľovou skupinou sú remeselníci, ktorí už v tejto oblasti pracujú alebo teda majú záujem si rozšíriť kvalifikáciu a zoznámiť sa aj s tradičnými remeslami a možnosťami ich uplatnenia pri obnove pamiatok alebo prípadne aj pri tzv. Organických novostavbách. Tieto kurzy teda vlastne sa organizovali každý rok jeden, každý rok s inou témou. Prvé boli opäť vlastne vápené technológie pri konzervácii historických omietok, čo teda dlhodobo pociťujeme ako veľmi vážnu tému, ktorá stále ešte nie je teda pokrytá dostatočne a ten trh nie je nasýtený v tomto zmysle. Súčasťou sú vždy aj určité vlastne nejaké teoretické informácie, prezentácie konkrétnych príkladov z praxe. Potom priamo na historických stavbách vlastne ukážky nejakých technických problémov, ktoré je potrebné sanovať a nemusí to nevyhnutne riešiť vysokoškolsky vzdelaný reštaurátor. Tu vlastne majú možnosť účastníci jedného z týchto kurzov si vyskúšať konzerváciu gotickej fasádnej, neskorogotickej fasádnej omietky, ktorá bola vlastne oddelená od povrchu múriva a teda je v celkovo narušenom stave. Ďalší kurz, ktorý ešte bol znovu venovaný vápeným technológiám. Tu máme zase ukážku exkurzie vlastne v Banskej Štiavnici, kde teda účastníci mali možnosť vidieť autentické, historické príklady povrchových úprav z rôznych období, zotvorených rôznymi technikami a vlastne teda naučiť sa ich rozoznávať a potom sa teda ich pokúšali v podstate reprodukovať pri svojich praktických cvičeniach. Postupovali sme v podstate úplne od základov, čiže tu vidíme vlastne hasenie vápna, čiže reakcia páleného vápna s vodou a potom vlastne aplikácia už vápenných malt pri opravách, doplňaní historických fasád. Takže vždy aj s nejakým teoretickým úvodom a potom s praktickým cvičením. Na tomto obrázku vidíme technológiu prípravy tzv. Horúcej malty, ktorú teda do Banskej Štiavnice a v podstate na Slovensko uviedol práve už spomínaný rakúsky reštaurátor Hannes Weissenbach. A odvtedy sa veľmi úspešne ujala a veľmi úspešne sa šíri po mnohých historických stavbách na Slovensku. A popri tejto činnosti tu vidíme aj vlastne nejakú aj publikačnú činnosť do istej miery a potom aj konkrétne tu vidíme ponukové katalógy materiálov pre stolárske práce a povrchovú úpravu dreva. Opäť jedna z exkurzií v meste pre účastníkov kurzu. Ďalšia téma, tesárstvo.
to je tradičné tesárstvo, ktoré sa dá uplatniť pri obnove pamiatok s viacerými lektormi, miestnymi, aj vlastne práve českými, pán Ružička tu bol. A takisto teda aj s tým teoretickým úvodom, že nie len praktické skúsenosti, ale aj to porozumenie vlastne, že čo robím, prečo robím, ako to robím, a je samozrejme veľmi dôležité. Ďalší z kurzov bol zameraný na obnovu okien a dverí, čo sú prvky, ktoré určite aj z vlastnej skúsenosti viete, že sú veľmi, veľmi zraniteľné na tých historických stavbách, že veľmi ľahko sa z nich strácajú a veľmi možno častokrát ľahko vážne sa nahrádzajú nejakými novými možno replikami, možno novotvármi, ale vlastne práve to, že dlhé roky prevažuje tento prístup, znamená, že už sme obrovské množstvo tých historických originálov stratili a snáď teda by bolo na čase ten trend zmeniť. Takže toto bola téma ďalšieho z tých kurzov, kde sa pracovalo vlastne na konkrétnych historických prvkoch z mesta alebo blízkeho okolia, ktoré potom našli aj svoje praktické využitie znovu naspäť na tých pôvodných historických budovách. Takže vždy je tam nejaký úvod, vysvetlenie vlastne používania materiálov, používania náradia, nástrojov, pomôcok. Firma Obnova tu v budove centrálky prevádzkuje aj obchod, ktorý teda prevažne funguje ako e-shop, ktorý je vlastne zameraný na predaj prírodných alebo teda materiálov pre povrchovú úpravu a konzerváciu dreva, ktoré sú založené na prírodných materiáloch, hlavne na ľanovom oleji, ale teda aj ďalších. A je možné vlastne si tu aj s nimi vyskúšať prácu a aj možno si ich vlastne zakúpiť a aplikovať pre svoje vlastné projekty potom. To je ešte z priebehu workshopu, alebo teda kurzu presnejšie. Takisto aj s účasťou žiakov strednej školy, miestnej strednej školy, ktorí síce nemajú zameranie na drevo, ale rozhodne im takéto rozšírenie obzoru nemôže uškodiť. No a zatiaľ teda posledný kurz, ktorý sa konal už v takých trošku covidových podmienkach v minulom kalendárnom roku, bol zameraný na údržba obnovu vitráží, čo je téma, ktorej sa systematicky vlastne na Slovensku nikto nevenuje. A vďaka tomu, že firma Obnova na jednom zo svojich projektov, podnikateľských projektov alebo aj na viacerých, potrebovala vlastne spoluprácu s vitrážistami, tak nadviazali kontakty s českými odborníkmi, ktorí potom tu aj realizovali takýto kurz, ktorý by mohol znamenať možno začiatok, že sa tomu bude niekto venovať aj u nás. Pri práci vlastne recyklovali také historicky nie nejako mimoriadne hodnotné vitráže zo 60. rokov, ktoré boli vlastne robené už ako repliky nejakých historických a s použitím vlastne materiálu z týchto vitráží vytvorili potom nový vitrážny alebo nové vitrážne panely, ktoré sú osadené vlastne priamo tu na budove. Takisto si vyskúšali aj nejaké príbuzné techniky, čiže konkrétne tu vidíme maľba na skle vypaľovacími farbami. A toto je už vlastne takmer hotový vitrážny panel určený pre túto budovu. No a vidíme vlastne v pozadí kameramana, čiže to je vlastne pracovný záber z natáčania jedného z tých filmov, ktoré myslím pán Zíka spomínal. No a posledná skupinka aktivít, ktorou budem končiť, je zameraná na širšiu verejnosť, v podstate na pritiahnutie záujmu hlavne miestnych ľudí, ale aj návštevníkov mesta, chalupárov, ktorých tu máme skutočne veľa. A to sú vlastne podujatia, ktoré zvykneme organizovať v rámci mesiaca Európskeho kultúrneho dedičstva v septembri.
a je to vlastne premietanie, komentované premietanie historických fotografií Banskej Štiavnice vždy s určitým tematickým zameraním, s tým, že výklad k ním podávajú buď odborníci, alebo pamätníci, alebo zberatelia a vlastne takýmto spôsobom približujú tú obraz, na obrázkoch minulosť mesta širokej verejnosti a v podstate vďaka tomu sa aj tá verejnosť má možnosť dostať do priestorov centrálky, zoznámiť sa s týmito priestormi a možno vlastne v budúcnosti, ako keby teda možno padnú nejaké také zábrany tých kontaktov, ktoré by tu mohli existovať. No, improvizovaný amfiteáter na hlavnom schodisku budovy. A zase vlastne minulý rok v období covidových opatrení sme vyšli s tým premietaním do exteriéru, kde v podstate na objekte jedinej zachovanej mestskej brány v Banskej Štiavnici, ktorej exteriér firma Obnova vlastne čerstvo dokončila, tak bola fotografická prezentácia vlastne k tejto stavbe a jej histórii. Ďakujeme pekne za pozornosť. Ďakujeme. Já taky moc krát děkuji. Byla tady poznámka ze strany kolegů z Rakouska, jestli bychom neudělali přestávku chvíli v našem programu. Souhlasíte, že bychom se mohli potkat 18.40 s posledním příspěvkem a následnou diskuzí? Jako poslední, tady už vidíme, že nám Mirka Navrátila, který nám poví něco o krovech a doufujeme, že vlastně o tom vztahu vlastně tradičního řemesla a současných potřeb při obnově konstrukcí, tam, kde to je takový jako hodně viditelný. Takže řekněme za 10 minut, co znamená 18.36, že bychom se opět potkali a dokončili tady tento blok. Já zatím teda děkuji za pozornost a za chvilku se opět uvidíme. Jestli nám běží nahrávání, jestli jsou naši tlumočníci připraveni, tak asi bych vyzval pana Mirka Navrátila k prezentaci ohledně krovů a střech z takového už ryze praktického pohledu. Takže bych tady rád přednesl pár nějakých slajdů k možnostem nebo ke změně a vývoji přístupu ke krovům a k jejich vlastně obnově v posledních desetiletích. Ale začal bych v podstatě ještě výrazně dále. Začal bych v polovině 19. století, kde vlastně v roce 1859 tady v tom našem česko-německém prostředí došlo ke zrušení cechovních společenstev, čímž se vlastně uvolnila nějaká společenská poptávka po jednoduchosti konstrukcí a došlo vlastně k výrazné změně našeho nahlížení na ty konstrukční systémy tesařských provedení střech, kdy se ve snaze zlevnit ty konstrukce prosadila taková ta inženýrská snaha o vyšetření materiálu, tím, že padla ta omezení, která vlastně pro ty cechy znamenala tu mistrovskou práci prosazovanou pouze v nějakém omezeném prostředí pomocí určitého typu konstrukcí. Vlastně od té poloviny 19. století všechny náhledy na nové krovy a vlastně zpětně vlastně vnímáme i
náhledy na jejich sanace, tak vycházejí od tady téhleté změny, která postupně plně jakoby přetvořila to prostředí těch tesařských konstrukcí a přetvořila i naše nahlížení na to, jak vlastně s nimi pracujeme. A my až v posledních možná 20 letech znovu objevujeme ty konstrukce tak nějak po staru a zjišťujeme jejich zásadní vlastnosti a jejich vlastně možnosti změn v těch konstrukcích, kdy vlastně až tady tímhle tím způsobem dodnes vlastně je těch lidí, kteří s tím pracují tímhle způsobem jakoby po staru, tak jejich jako šafránu. Spíš se jedná o, řekněme, nějaké experimentální konstrukce. A my vlastně se zpětně snažíme vracet těm krovům tu původní podobu tak, jak byly nějakým způsobem provedeny v předchozích staletích před tou polovinou toho 19. století. Já teď přeskočím do té naší doby, kde jsem sáhnul do archivu a nejstarší nějaký výkres, který mám k nějaké projektové dokumentaci sanace krovu, tak je z roku 1995. Je to dokumentace, kterou jsem přeskenoval při nějaké příležitosti při průzkumu kostela zvěstování Panny Marie v Tuřanech u Brna, kde v tom 95. roce proběhlo nějaké velmi neurčité zaměření s velmi neurčitým vyznačením nějakých sanačních zásahů. To červené se pravděpodobně mělo měnit a to modré se pravděpodobně mělo pouze nějak chemicky ošetřovat. Ta dokumentace si tehdy vystačila s poměrně málem. Ta 90. léta v podstatě stačil jeden výkres a krátká zpráva, která daleko víc popisovala působení hmyzu a hnilob na dřevo, než že by se zabývala tím, co se vlastně má vytvářet v tom kruhu za sanaci. Ta sanace jako taková tam pravděpodobně neproběhla, podle té dokumentace tedy rozhodně neproběhla jen z části. Já tedy nevím, jestli to úplně přesně uvidíte, ale vlastně veškerý výsledek, který z toho o rok později v realizaci vzniknul, bylo, že deskami ty poškozené vazné trámy, které byly napadeny tesaříkem a dodnes jsou napadeny tesaříkem, tak jenom deskami obily, jen to ze třech stran obily takovou jednoduchou příložkou, která jakoby maskuje ten stav těch vazných trámů pod tím. Takže tady je vidět, že ten průběh, kterým procházíme vlastně za těch posledních možná 20-30 let, velmi začínal jakoby v těch rekonstrukcích téměř jako na nulovém přístupu, až bych řekl na jakési neznalosti naprosté a postupně teprve objevujeme všechny ty detaily, kterým se máme v těch krovech věnovat, abychom to jako nesváděli jenom na tu dobu. Ty chyby tohodle toho typu tady probíhají pořád. A já to ilustruju na realizaci z roku 2015, což je teď krov, který mám aktuálně na stole k posouzení, ve které došlo nějaké docela dramatické situaci při výměně krytiny, kde se pokusili vyměnit i některé poškozené prvky, ale provedli to takovým způsobem, že vlastně téměř okamžitě došlo k havárii té střechy znovu. Ta havárie se nějak stabilizovala, jestli to vidíte, je tam několik přeříznutých hlazních trámů, takže to je jako taková až tupá neřemeslná práce, než že by se na tom podílel nějaký tesař. A
tady si ten investor počkal 5 let, aby vlastně nepopotahoval toho realizátora přes nějakou reklamaci a až vypršela záruční lhůta, tak to teprve začal řešit. Neboli tady ta situace s tou chybou našeho fungování tady stále trvá. A my bychom se asi měli pořád víc snažit, a já to třeba vnímám jako svůj dluh vůči tomu, měli bychom se čím dál tím víc snažit prezentovat ty základní vědomosti o těch konstrukcích, ty základní znalosti, bychom měli nějakým způsobem vtloukat do hlav nejenom laické a odborné veřejnosti, ale řekněme lidí, kteří mají nějaký dosah na kontrolu těch provedených prací. Myslím si, že je to záležitost, která nám hodně chybí a se kterou bychom se měli jako o to víc soustředit tohle. Ta obnova vlastně a proč se těch střech a proč se jí věnovat, tak naprosto jednoznačné je, že historické krovy jsou součástí těch staveb od nepaměti a často jsou to nějaké vývojové boxy, ve kterých je zastavena nějaká vývojová linie. Vlastně ve chvíli, kdy v té spodní části stavby probíhá několik etap nějakého vývoje, tak ty krovy zůstávají netknuty leckdy. Už jen proto, že pokud do nich neteče, tak není důvod je jakýmkoliv způsobem měnit, takže nám vypovídají poměrně hodně o nějaké dobové konstrukci a jsou velmi jednoduše čitelné, pokud samozřejmě víte na to se kouknout. A to, co my na tom začínáme čím dál tím přesněji a detailněji popisovat, tak jsou právě detaily na spojích, na různých zdobeních, na značkách a na všech těch věcí, které se nějakým způsobem promítají do toho pochopení té konstrukce a které ve finále hodně rozhodují o tom, jakým způsobem se může případně provede ta zvolená sanace a jaký bude vlastně její výsledek. Pokud nepoznáte ty detaily, tak vlastně nejste schopni ani navrhnout takovou sanaci, která by měla tu hodnotu pro tu budoucnost. Nejenom tu funkční, ale i tu nějakou řemeslnou kvalitní. Tím úplným základem je získat kvalitní dokumentaci stávajícího stavu, kvalitní zaměření těch konstrukcí. A ty rozdíly v té kvalitě vykreslení můžou ovlivnit v finále jako úplně všechno od vlastně největšího problému, a to je pochopení statiky toho krovu, kde vlastně špatné zaměření, špatné pochopení těch té funkce spojů, špatné pochopení skládání těch prvků může výrazně ovlivnit to, jakým způsobem potom třeba statik navrhne nějaká sanační opatření na základě výpočtu, protože tam vycházejí typicky úplně jiné průběhy sil nebo jiná zatížení na prvky, než jaká je realita. My se snažíme velmi cíleně se zaměřovat právě na ty spoje, na únosnost spojů oproti konstrukčním celkům a třeba vyšetřování prutových soustav, protože v těch starších krovech, v té krokevní konstrukci, tak se ukazuje, že daleko důležitější je právě ta únosnost těch spojů oproti nějakému průřezu prvku. Takže to, co je úplně základní, je mít kvalitní toho stávajícího stavu. K tomu stávajícímu stavu samozřejmě patří rozumné provedení nějakého stavebně technického průzkumu, který popíše poškození, který zatřídí to poškození do různých kategorií a který je schopen pracovat s nějakým vývojem v čase.
k tomuhle je důležité si nějakým způsobem stanovit kritéria toho poškození podle nějaké škály, která je do budoucna znovu zkontrolovatelná, třeba k té sanaci nedošlo a za 5 let se do toho kruhu někdo vracel, tak by měl být schopen podle nastavené metodiky znovu zopakovat ten průzkum a vidět tu změnu, pokud k ní dochází v tom čase. To je docela zásadní záležitost, jako že vlastně bez toho, bez té znalosti té kontinuity toho vývoje, toho krovu, vlastně vy neurčíte správně ani ten návrh. A úplně stejně to patří pro ten stavební technický průzkum, kde pro ten podklad té sanace je potřeba mít kvalitní identifikace všech působení hnilob, působení hmyzu, poruch konstrukční stability a případně z nějakého zatékání, aby se dalo zpětně určit třeba, kdyby to někdo provizorně třeba opravoval, tak v tom místě může být nějaká skrytá hniloba, která se třeba v té chvíli nešíří, ale v minulosti tam byla. Takže opravdu ten průzkum tak, aby měl nějakou kvalitu, tak by měl být znovu opakovatelný podle nějakého schématu. Následně z toho vlastně se dají teprve řešit nějaké návrhové stavy a i na těch návrhových stavech potom je potřeba si uvědomovat, že by mělo být možné z nějaké dokumentace zkontrolovat to provedení a vyvarovat se tím nějakým detailům, které by měly být, řekněme, dopředu buď rovnou podchyceny, aby se řekněme, nestaly tou chybou v tom provádění. A nebo se případně, když už se ta chyba stane, tak by bylo jasné, že vlastně takhle to nebylo zamýšleno a došlo k té chybě prostě vinou někoho dalšího. Já tady uvedu několik takových příkladů z té kontroly. A tady je zase ten apel na znalosti těch dozorujících orgánů, které by se asi měly čím dál tím více zvyšovat. A já jsem velmi rád za každou příležitost, za každou řemeslnou dílnu, kterou absolvuje takový člověk, který má s tím něco společného právě proto, aby se třeba ten materiál osahal. Tady můžete třeba vidět docela složitý prvek, ten pětiboký práh krovu, který je kompletně opracovaný, jsou na něm veškeré spoje, všechno je zabudováno do stavby i s vlastně s ponechanou středovou hnilobou, neboli tam někdo už na pile provedl chybný výběr materiálu, že vůbec pustil ten materiál, který by neměl být do té stavby vlastně dán, nebo pustil do další výroby a následně na něm ti tesaři opakovali několik dalších chyb, až vlastně vynesli ten trám někam do třetího patra, zabudovali do krovu a až tehdy jsem k němu přišel já a nechal jsem je ten trám vyndat, protože tak opravdu nemá co dělat, takže těch několik desítek hodin toho zpracování toho těch prvků předtím vlastně zbytečných, tak to je jedna z těch takových jako kontrol, která by se měla řešit už předem a vůbec by těmhle problémům nemělo docházet. A podobné problémy můžete vidět v podstatě v nějaké jako možná ze skoro z naschválů někde provedené různě takhle jako ze zbytkových materiálů. A případně můžete potkat na místech, kde je téměř jako nečekáte, kde si říkáte, že jste jasně stanovili, jaké budou provedeny podmínky a přitom se vám tam ta chyba projeví velmi snadno. Ten obrázek vpravo, to je vlastně špatně pojatý pětiboký práh, kde je nahrazený čtyřbokým hranolem.
tohle není situace, která by byla ojedinělá. Dokonce tahle ta fotka je z Rakouska, takže se to nevyhýbá. No, není to jen problém náš, je to problém celkově všech prováděných prací. Takže bych řekl, že s tímhletím si musíme dávat pozor všude. Na té fotce vlevo můžete vidět nesprávně pochopené použití plátového spoje, kdy vlastně oproti zatížení se těmi šikmými čely ten spoj spíš otevírá, než by se zavíral. Má to být obráceně. Takovýhle detailů v těch stavbách potkáváme spousty. To, co bych tady chtěl vyzdvihnout, jsou vlastně tyka přístupy, které se vlastně v současné době vedou v té péči o krovy. Pokud už dojde k nějaké cílené rekonstrukci nebo sanaci, tak je několik takových kritérií, podle kterých se postupuje. Ten úplně nejběžnější a nejprosazovanější v dnešní době je protézování a cílené výměny těch prvků. Tam, kde to ten průzkum, stavební technický průzkum vyhodnotí jako poškozené, tak se prostě navrhnou výměny tak, aby byla zachována ta celková konstrukce, včetně těch původních detailů, včetně původních spojů, tak, aby ta konstrukce znovu do sebe zapadala a byla schopna přenášet ta zatížení, na které byla původně konstruována. Tady vlastně se řeší kompletní ztráta toho výhnutí těch pozemnic, poškození těch vazních trámů, že se rozeberou ty poškozené části. Vlastně nově se nahradí skopírovanými prvky v toho původního provedení. Ten přístup k té cílené sanaci lze provádět několika způsoby. Buď to, tak jak jste viděli v tom minulém slajdu, to můžou být prvky protézované svorníky. Taková docela, bych řekl, funkční záležitost, běžná, vycházející právě z těch inženýrských konstrukcí. Taková, řekněme, modernější, nebo možná spíš bych řekl módní vlna, je tady ten apel na to používání těch celodřevěných spojů, tak jak je vidíte na obrázku vlevo. Ty celodřevěné spoje jsou v některých případech lepší, v některých případech mají své opodstatnění, ale v některých případech je potřeba si dávat velmi dobrý pozor na to, kde jsou navrženy. Ta metodika není úplně jednoduchá, je potřeba se v tom nějakým způsobem orientovat a vyznat, tak aby bylo možné ten spoj aplikovat správně na správné místo. Ty podélné nastavovací protézy, což je taková jako nejběžnější část, tak může mít samozřejmě v těch, ať už v té variantě provedení s těmi celodřevěnými spoji, nebo v té variantě provedení s těmi svorníky, spoustu úrovní podle té zručnosti toho tesaře. Já se domnívám, že je schopen se to naučit každý tesař, když má nějaké rozumné vedení a chtění. Vlastně ta rychlost toho zpracování ani u jedné z těch variant nemusí být nějak složitá. To spíš o praxi a myslím si, že bychom měli cíleně trvat na tom, že třeba v rámci výběrových řízení se dá vypsat to výběrové řízení tak, že se k němu doloží vzorový spoj a na něm ten tesař ukáže svou schopnost zpracovat a opracovat ten materiál podle chtěné metodiky nebo podle chtěného vzoru, tak, aby ten výstup měl nějakou kvalitu. Takže to si myslím, že je jedna z takových jako docela důležitých věcí. A metoda je, pokud se jedná o nějaké cenné konstrukce, tak je, že a tady už hodně záleží na
šikovnosti a znalosti toho projektanta navrhnout konstrukce nějaké posilující prvky, které by třeba převzaly v případě nějakého výrazného poškození funkci toho poškozeného prvku, tak aby to mělo zároveň nějakou rozumnou estetickou hodnotu a zároveň, aby to vytvářelo pracování, která je použitelná pro tu hraniční vlastně z toho použití toho prvku. Pokud jsou ty prvky už za hranou, tak samozřejmě nezbývá nic jiného, než třeba navrhnout komplexní výměnu toho krovu. A já teďka ukážu nějakou realizaci z obce Javorek, kde byla mansardová střecha z 1811, která ale byla natolik rozsáhle poškozená červotočem, že vlastně, pokud na té fotce vidíte dobře, tak už ty hambalky jsou v takovém velkém průjmu, že se lámou, takže tady už jako nezbylo nic jiného, než přistoupit ke komplexní v podstatě obnově toho krovu výměnou. Takže jsme navrhovali repliku podle toho původního provedení, které se obnovovaly i veškeré detaily, se kterými se v té konstrukci pracovalo. Takže čepované zboje, všechno zajištěno dřevěnými hřeby. Tam potřeba vlastně obnovit mansardové římsy, tam se dělali ty samé mansardové římsy. Těch detailů je tam spousta. Ten výsledek potom samozřejmě záleží zase na kvalitě toho tesaře, který je schopen se s tou konstrukcí nějak popasovat, tak aby měla tu přemyslenou kvalitu. Ale zároveň je potřeba si říct, že vlastně nás čeká tady tohleto řešení na stále větším množství krovů, protože no vlastně tak, jak končí spousty střech jejich používání a jejich nějaká podoba, která vznikla v době funkce vlastně té střechy třeba jako skladiště sena, tak jsme tady v nějaké úrovni, kde s tím končí nějaká etapa. A tak, abychom se, řekněme, dokázali do budoucna s tím vyrovnat, takže v rámci stavebně historických průzkumů k těm novým střechám dostaneme novou barvu ve šrafa, tak je potřeba si říct, že ty obnovy tady v tomhle rozsahu se pravděpodobně budou zvětšovat, protože ten objem těch provedených akcí se bude zvětšovat, protože spousta těch střech za těch posledních 30 let bez toho dalšího zásahu došla do situace, že už jako není cesty zpět. Nemá to tu kvalitu toho provedení. Té střechy a toho krovu, anebo ta statická únosnost, končí ta doba použití té střechy v tomhle smyslu. Co bych ještě chtěl možná vytyčit, teď se nám tady objevila vlastně v téhle souvislosti ještě jedna taková řeka, kterou bych tady uvedl. Je to v Moravské Nové Vsi. To střecha bývalé radnice, která byla poškozena tornádem a které vlastně v červnu se na tu obcí přehnalo. Co je velmi zajímavé, že vlastně v tom krovu byl někdy ve 90. letech vybudován asi tři byty, takže si nikdo nepamatoval, co v tom vlastně je za krov. Až ve chvíli, kdy to tornádo
podstatě z toho sundalo veškerou tašku a strhlo izolace, tak zjistili, že vevnitř je barokní krov, o kterém si teda nějak jako za těch 25 let nikdo nepamatoval, že tam je. A tady se obec rozhodla, že ten krov zkusí rekonstruovat a udělat tam zasedací místnost, zpřístupnit ten krov vlastně, protože skončila udržitelnost toho projektu, těch bytů, které tam byly vybudovány. Takže zase, i když to poškození toho krovu může být velké, v některých těch případech jsou ty konstrukce natolik stabilní, že stojí za to uvažovat o jejich dalším obnově a vlastně návratu těch krovů. Takže ten cíl, který bychom asi měli nějakým způsobem v tom přístupu k té obnově mít, je, že vytváříme nějaké zásahy, které tady s námi zůstávají po další desetiletí a staletí. A ten výsledek by měl být takový, abychom se vlastně za něj nemuseli stydět. A v tomhle případě si myslím, že je vlastně jedno, jestli sáhneme po cíleném protézování, nebo jestli sáhneme po komplexních výměnách, pokud je to nezbytně nutné. Ale hlavně bychom se měli zaměřit právě na ty detaily a na to, jestli jsme schopni tu práci prezentovat, jestli jsme schopni jim dělat v takové kvalitě, abychom s ním mohli potom někde vystupovat. Tak to asi všechno. Všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Jestli máte na tohle nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Já moc krát děkuju za poslední příspěvek dnešního bloku. Samozřejmě otevíráme teďka prostor pro dotazy, ale neodpustím si vlastně úvodní dotaz pro všechny přednášející, který spočívá v takové nelehké otázce. Co teda vnímáte jakoby tu současnou roli starých řemesel a starých postupů vzhledem k proměnám stavebnictví? On to tady kolega Navrátil naznačoval, že prostě se zrušením cechovního systému se proměnil systém, kterým krovy byly dělané, vlastně s nástupem nových řešení a nových prosazovaných materiálů, tak vlastně ty starší, často pracnější nebo dražší postupy se dostávají vlastně na okraj zájmu, hlavně z ekonomických důvodů. A výsledkem teda potom je, že je velice těžké najít finanční prostředky a najít lidi, kteří by byli schopni vlastně tu obnovu realizovat původními postupy. Takže my jsme tady viděli během dnešního večera příspěvky, které se zabývaly vlastně filozofií obnovy v původních intencích. Slyšeli jsme tady o snahách o muzealizaci historických konstrukcí a zároveň vlastně o popularizaci a propagaci mezi mládeží a širokou veřejností, že vlastně je to zajímavé téma, že to je práce, která je pěkná, má nějakou přidanou hodnotu, ale vlastně zároveň stavebnictví pokračuje dál nezměněným tempem a vlastně zakázky na rekonstrukce památek vyhrávají stavební firmy. Často na základě nabídkové ceny, ne na základě kvality. Takže bych poprosil přednášející o nějaké vlastně jejich osobní náhledy na tu problematiku, vlastně toho, proč se tradiční řemesla vytrácejí a jestli je možné i nějak smysluplně zachraňovat. Klidně se hlaste o slovo podle toho, kdo se cítí nejvíc. Se přihlásit teda rovnou. Prosím. Jako, otázka je to komplikovaná, ale jak jste o tom mluvil, tak mě tady napadlo to vlastně, jak jsem prezentoval výstavu o stavebním truhlářství, kterou teď leží na stole, katalog stavebního truhlářství. Námětem té výstavy, respektive takhle, ještě bych měl říct tak, že to asi ta otázka je poměrně široká, se nechala zodpovědět komplexně, ale je to vždycky asi od toho jednotlivého oboru specifické, protože něco jiného to truhlářství a
před chvilkou prezentované tesařství, ale například na té výstavě jedna z takových ideových linek bylo, že jsme chtěli ukázat, že vlastně ani tak nejde o to, jestli se to řemeslo, ta práce dělá čistě tradičním ručním způsobem, nebo se dělá strojově, ale že jde o ten výsledek, jde o to pochopení vlastně toho materiálu, o pochopení toho, k čemu se potřebujeme dostat a jakým způsobem si vlastně potom pomůžeme, už je záležitost spíš jako nějaký vývoje techniky, technologie, řemesla a že to není až tak podstatný. Že si myslím, že ten základ je vědět, co chci udělat, proč to chci udělat, rozumět tomu vlastně předmětu toho, co obnovuju, jak to bylo původně zamýšleno, pochopit to, co tím chtěl, nebo jakým způsobem k tomu přistoupil ten tehdejší řemeslník a jestli si pomůžu elektrikou, a nebo to budu testovat ručně, nebo to prostě budu hopovat na oblíkem, tak samozřejmě jako to poznání toho rozdílu tam nějaké je, ale myslím si, že jako už to není tak podstatný v tom, jo, ale samozřejmě se to nedá aplikovat úplně na všechna řemesla, jsou určité, jsou specifika, ale na úvod diskuze možná tady ten možná trochu kontroverzní přístup. Prosím. Jestli můžu, já s tím v zásadě souhlasím, protože tak, jak se snažíme tohle, hele, v té tesařině jsou dva takové základní takové okruhy, na kterých se docela hodně stáčí ta odborná diskuze. Ten první, to je výběr materiálu a ta druhá jsou povrchy. Výběr materiálu, já mám pocit, že se mu přikládá možná vyšší význam, než je ve skutečnosti, nebo než byl dřív vnímán ve skutečnosti. Tak, jak se dneska přistupuje třeba k točitosti dřeva, nebo k odklonu letokruhů. Z mých průzkumů plyne, že v podstatě v minulosti se používalo cokoliv, co bylo. A jasně, v mnoha případech se nějakým výběrem zabývali, ale v mnoha případech taky ne a spíš reagovali na to, co měli a nějakým způsobem to umisťovali do těch konstrukcí tak, aby to splňovalo ty požadavky té konstrukce jako takové. Typicky pro kráčat se třeba používal ten úplně neodpadovější materiál, nikoho to jako nepálilo, že je to všechno křivý. U těch povrchů myslím, že se tady zbytečně snažíme, jakkoliv mě se ten třeba tesaný povrch hodně líbí, myslím, že se zbytečně snažíme vytvořit dojem nějaké autenticity. Myslím si, že každá doba si v tomhle za sebou nese nějakou svoji stopu a ta naše doba je strojní. A když už bychom si tady měli vybrat, tak myslím si, že ta strojní nezanechává vlastně tu stopu až tak špatnou, pokud je pojatá rozumně. Což ještě neznamená, že se k tomu nemůžeme vrátit ručním tesáním, ručními oblíky, ale ta ekonomika je natolik složitá, že se to vyplatí jen pro opravdu špičkovou práci na špičkových objektech a to si nemůže dovolit prostě každá stavba. Tak. Díky. Já bych poprosil, jestli kolega Perger z Německa, která z Rakouska, který má nějaké připomínky, případně kolegové ze Slovenska. Já bych se možná tak zošiš. Ich möchte, Entschuldigung. Nech to páči. Ich möchte gerne meinen beiden Vorrednern beitreten. Chtěl bych říci k mým obou mým předřečníkům. Ano, pro mě také není až tak důležité, jestli se použije nejnovější technika nebo hoblík, nebo se zůstane úplně u starých technik a technologií, to porozumění materiálu.
především to pochopení regionálně typického materiálu. To si myslím, že to je mnohem důležitější. A toto pochopení je samozřejmě něco, co má spoustu rozměrů a nejenom technické dimenze. Je potřeba vidět, jak bylo ukázáno také na jednom z obrázků. Ano, je potřeba vidět, ano, toto dřevo není v ideálním stavu, i když je to obaleno dobrým dřevem, když to vypadá dobře, a je potřeba být opatrný a tuto formu pozornosti vytváří, tato forma pozornosti zase vytváří, vede k novým nápadům, myšlenkám. A ty stopy současného stavu, ano, jsou v tom, ale je potřeba mít respekt. Ten respekt tam je potřeba mít. A myslím si, že tato kombinace by nás mohla dovést dále. A já osobně jsem si velmi jistý, že fotografie, které jsme tady dnes viděli, ty ukazují přece hodně lidí, kteří mají zájem. A tento zájem je také často takový bezmocný zájem, protože tady a tomuto zájmu my můžeme napomoci. A myslím si, že iniciativy, které jsme dnes viděli, ty tomu napomáhají, tomuto zájmu. A doba hovoří pro novější, pro ty novější, jemnější přístupy. Tímto jsem si jist. Já bych to poněl tak zoširší, že otázka byla, že či nám a prečo nám chýbajú remeselníci, tak v podstate tento stave tradičná obnova pamiatkových objektov nie je otrhnutá od bežnej stavebnej činnosti a v podstate to kopíruje tento trend v stavebnictve v celej Európe, že naozaj je nedostatok remeselníkov a remeselníkov v tom pravom slova zmysle, lebo väčšinou stavby, aspoň u nás sa to deje, plnia rôzni kuchári, čašníci a rôzne iné profesie, keďže tie zásadné a tie hlavné chýbajú. A keby som sa ešte vyjadril k tomu, že ako my povedzme pristupujeme k tej ekonomike spracovania, tradičného spracovania materiálu, tak naozaj vždy sa treba pozerať na celkový kontext obnovy pamiatky, že či vstupujeme do pamiatky, ktorá je zachovaná autenticky a tam si naozaj musíme dovoliť spracovávať povrchy tak, aby sme nenarušili dojem návštevníka, sledovateľa celkový, ale úplne bežne robíme to, že v tradičnom materiáli, v dreve, v pílenom dreve robíme konštrukcie, ktoré zvonka pôsobia autenticky, vo vnútri zachovávame aspoň pôvodnú väzbu, hej, keď musíme pristúpiť nejakej rekonštrukcii, ale to nie je iba v prípade tesárstva, rovnako ako hovorila Hannes Weissenbach na našich prednáškach, že neexistuje zlý materiál, iba jeho zlé použitie, tak aj v prípade, či už to vytráže, tak nemusím používať vždy, povedzme, fúkané sklo, pokiaľ naozaj akože nerobíme s tými najautentickejšími pamiatkami, alebo v prípade omietok naozaj niekedy treba pristúpiť aj k nejakým kompromisom. A možno práve tieto kompromisy nás privedú k tomu, že nájdeme aj viacej remeselníkov, ktorí dokážu na pamiatkách pracovať. Lebo naozaj pamiatky nie sú len tie najhodnotnejšie. U nás sa napríklad na Slovensku stalo to, že sa zjednotila kategória národných kultúrnych pamiatok a kultúrnych pamiatok pod jednu. To znamená, že my naozaj v registri ústredného zoznamu pamiatkového fondu máme dneska tabulu informačnú na druhú svetovú vojnu zároveň s gotickou katedrálou. Takže a mali by sme podľa zákona k ním pristupovať rovnako. Takže nie je to normálne. Neviem, Pavlo, či chceš niečo doplniť? Znamená to zkvalitnění péče o pamětní cedule nebo zhoršení péče o katedrály? No, záleží od pohľadu, no. Ale dá sa povedať, že tá tabula z 50. rokov môže mať rovnakú šancu na získanie grantu ako tá katedrála, takže je to absurdné. No.
No a ta administrativní kategorie velice často ty věci determinuje i tím, kdo je posuzuje, kdo je provádí a podobně. Co jsme narazili vlastně už v počátcích projektu na takovou problematiku, tak vlastně u nás už proběhly nějaké snahy o to dělat řemeslné kurzy pro řemeslníky působící na památkách, pro nějaké zkvalitnění, případně nějakou certifikaci. To, jak uváděl kolega Navrátil, vlastně předložení nějaké ukázky řemeslné práce jako podmínka výběrového řízení, tak vlastně narazili jsme na to hodně, že legislativně není možný vlastně vymáhat kvalitního řemeslníka oproti nějakému pomocníkovi na stavbě, že vlastně mimo kategorie restaurátorství neexistuje něco jako mistr tradičních řemesel. Zabývali jste se touhletou tématikou, jak vlastně zajistit nějakou, jak to říct, administrativně vymáhatelnou úroveň těch prací? Tak nevím, jak je to u vás, alebo teda v jiných krajinách, máme tu zástupců asi aj z jinaká dělko z Čech a Slovenska, ale u nás jsme posledné roky vůbec riešili to, aby jsme legislativně pod tlakom lobbingu našej komory reštaurátorov dostali to, že existuje iná kategória ako reštaurovanie. Že naozaj u nás je silný lobbying aj v súčasnej dobe pod vplyvom tej politickej garnitúry, ktorú tu máme, dostať pamiatky pod správu v podstate alebo pod supervízora reštaurátora, hej. Čo asi nie je úplne normálne. Rovnako niektoré fakulty katedry a architektúry sa snažia zase za tohto šéfa obnovy pamiatky nominovať architekta. Viem, že existuje projekt slovensko-rakúsky, v ktorom je zapojený Národný trust Slovenska, a možno, že ho viacerí tu poznáte, ktorý v spolupráci s Európskou certifikačnou agentúrou sa snaží vytvoriť akúsi profesiu manažéra pamiatky alebo kontraktora, certifikovanú pozíciu, ktorá by dokázala vlastne zlaďovať viaceré profesie a prevádzať vlastne rôzne skupiny obnovou pamiatky. Takže, ale keď sa vrátim k tomu naozaj, my sme riešili teda hlavne to, ako dostať do legislatívy umelecké remeslo. Podarilo sa to prostredníctvom zákona o UĽU, o ústredie ľudových umeleckých výrob, ústredie ľudovej umeleckej výroby z 50. rokov, paradoxne, čo bolo jednoduchšie legislatívne, ako to na novo koncipovať ako novelu zákona. A v súčasnej dobe viem, že pamiatkový úrad v spolupráci s ministerstvom kultúry dal dokopy databázu remeselníkov, firiem, ktoré pracujú u nás na Slovensku na pamiatkových objektoch a mala by byť v krátkej dobe zverejnená teda na stránke ministerstva kultúry, čo je taký prvý krok k tomu, aby sa to nejak kodifikovalo, dostalo do zákona a tak ďalej. My na portáli Obnova.sk sme takúto databázu v minulosti riešili, ale nakoniec administratívne sa nám to nepodarilo dotiahnuť. Viem, že pro památky váš portál český podobnú databázu tiež stavia. Ale čo sa týka samotnej certifikácie, tak ďaleko sme sa nikdy nedostali. Jediné, čo by môžeme, že my vlastne z našich kurzov vydávame také naše malé certifikáty absolventom. Ja som spíš myslel, jestli to je akoby z vašeho pohľadu cesta. Takže vlastne možná není ten legislativní problém tu kvalitu do těch výběrových řízení dostat. Určitě teda ne ve všech oborech. Úředníků si třeba nevím, jak bych to testoval, ale největší problém je, že ten zadavatel musí mít odvahu to vůbec zkusit a musí mít někoho, kdo za něj udělá tak rozumně nastavený kritérium hodnocení té práce, která mu jako vzorová přijde, že ji musí být schopen obhájit.
A to ten zadavatel často ani neumí, protože ta dokumentace, která se vztahuje k té obnově, není zpracovaná třeba někým, kdo by vůbec jako měl s tím řemeslem nějakou zkušenost. Takže bývá vlastně i problém sám o sobě jako protlačit tam tu kvalitu na začátku, když vlastně nevíte o tom nic. Zadavatel. To je možná jeden z hlavních problémů. U té tesařiny je to jako zásadní. No, no potom asi roli hraje i to, že vlastně v výběrových řízeních, zvláště u dotačních projektů, jsou podmínky toho, aby to bylo co nejvíc otevřené, aby se nikdo nediskriminoval, aby se mohli účastnit opravdu každý, a pak je velice těžké hádat nějaká kritéria kvality. To tady zmiňoval minulý měsíc vlastně architekt Masák, že vidí velice nešťastnou situaci, kdy se akumuluje velké množství dotačních projektů za velké peníze a pak se v jednom období dělají důležité památky všechny za raz, což na vlastně zákonitě vede k tomu, že ti nejkvalitnější lidi nemůžou být na několika místech najednou. Takže vlastně si vybírají, kterou zakázku budou dělat, nebo můžou být na jedné z těch staveb a to ostatní musí dělat zákonitě někdo, kdo vlastně na takové úrovni není. Čímž potom vlastně všechny ty památky trpí. No. Teda jenom takhle tlumočím, co tady zaznělo minulý měsíc. Je to tak. On teda samozřejmě ve chvíli, kdy ten to dozor nebo kdokoliv, kdo je natolik silný na to, aby se v tom řemesle vyznal taky, tak je schopen třeba toho řemeslníka nějak metodicky vést, aby z něj ten požadovaný výsledek dostal. Ale opravdu tomu musí rozumět. Jo? Není to jen o tom, že prostě jako je autorem nějaké dokumentace, podle které se má ta obnova provádět, musí to řemeslo znát. Pak si může vynutit věci, které jsou, řekněme, nad úroveň standardu. A to i po, řekněme, nepříliš zrušeném řemeslníkovi, protože tomu člověkovi to leckdy nedá. A snaží se postoupit o ten kousíček víc. Je potřeba ho prostě správně na něj zatlačit. Jde to. Já bych asi otevřel po takovém úvodu prostor pro dotazy z publika. A vidím, že se nám hlásí Petr Morgenstein. Není slyšet. Pardon, děkuji. Že chcel by som sa iba spýtať pána Fabiana alebo Miša Hrčku, keď máte tie skúsenosti s tým prístupom, alebo ste čerpali inšpiráciu aj z tých anglických škôl a workshopov, že akým spôsobom je to tam iné trebárs, že či tá mentalita nastavenia odborníkov alebo verejnosti vo vzťahu k tým remeslám a k tej tradícii je v niečom iná ako táto naša centrálna európska, Rakúsko-Uhorská, alebo ako by som to nazval. Áno, určite. Ja som vlastne sa zúčastnil tej letnej školy Prince of Walesu, ktorá bola, vlastne boli tam dve skupiny, ktoré sa toho zúčastňovali. My sme boli tzv. Akademická skupina, my sme to mali v trvaní 3 týždňov. Okrem nás tam bola ešte skupina remeselníkov, ktorí to mali v trvaní niekoľko mesiacov. A vlastne túto časť akademickú teda absolvovali spolu s nami, ale potom nasledovala časť praktická, kde priamo vlastne v tom ich vzdelávacom centre, ktoré majú na juhu Škótska, pri jednom zámku, tak vlastne tam absolvovali vlastne takú spoločnú časť a potom ešte nasledovala vlastne prax u zamestnávateľov, u zabehnutých firiem, ktoré sa špecializujú na vlastne remeselnú obnovu pamiatok po rôznych stránkach, podľa toho, či to boli kamenári, či tesári, či omietkári, alebo nejaké iné profesie. A v podstate oni boli to všetko už, teda dospelí ľudia,
ale v rozpetí od 20-tníkov až po 50-tníkov. Niektorí z nich takí, ktorí robili najprv 10-15 rokov nejakých poisťovacích úradníkov a potom sa rozhodli robiť radšej nejakú remeselnú prácu, kde vidia za sebou aj výsledky. A vlastne oni to majú podmienené, že v prípade, že chcú postupovať kvalifikačne, a vlastne získať oprávnenie pre samostatnú prácu na pamiatkách napríklad, tak vlastne musia absolvovať takéto kurzy a vlastne teda princ Charles to veľmi podporuje a vlastne na záver im aj on osobne odovzdáva certifikáty a viem, že napríklad jeden z tých účastníkov bol v podstate syn ukrajinských imigrantov, ktorý je kamenár a dnes robí na tých špičkových stavbách, ako je parlament alebo Westminsterská katedrála v Londýne a akože patrí skutočne medzi tých najlepších kamenárov, ktorí sa dostali k tým najzaujímavejším zákazkám. Tady ten mechanizmus v Anglii vzešiel vlastne z toho ich systému trustu, nebo to bylo motivované vlastne z vrchu tú nadací prince Charlesa? Myslím, že ten systém nevyšiel z toho systému trustov, pretože tie, pokiaľ viem, oni sa venujú skôr správe budov, správe historických budov a vlastne organizácií ich obnovy a využívania, ale toto zrejme je tradícia ich ako vlastne takých ako cechov, že nejaká tá cechová tradícia sa tam udržiava a vlastne teda tento systém toho vzdelávania v rámci nadácie princa Charlesa sa do toho zapojil ako jedna z možností. Nie je to jediná možnosť. Prosím. Já bych měl jednu poznámku a jeden dotaz od kolegy ze Slovenska. Ta poznámka se týká vůbec té původní otázky, protože jsem chtěl odkázat na to, že vlastně ten projekt, ze kterého vychází ta publikace, kterou jsem ukazoval a ty výstavy, tak vlastně se jmenuje Řeč materiálu. A jeho součástí bylo vlastně hledání odpovědi přesně na tu vaši úvodní otázku, ten segment právě hledání vlastně jakoby toho sociologického pozadí našich odborných řemesel nebo odborných řemesel u nás, nejen restaurování, ale právě těch speciálních řemesel, řešila Fakulta filozofická Univerzity Karlovy, takže jsou z toho nějaké výstupy, dělali ankety u řemeslníků, na jedné straně u kastelánů a zadavatelů prací na památkách, na druhé straně. Takže to spíše jako odkazuju k tomu, že je to zpracované v zbornicích z filozofické fakulty. A ještě by měla teda být závěrečná publikace, protože ten projekt bude příští rok poslední roce své fáze. A ten dotaz směřuje ke kolegům ze Slovenska, protože mě zaujalo v tom přehledu těch kurzů a teďka mi to znova připomněl tady ten vstup, že vlastně všechny zadarmo nebo za symbolický příspěvek. Tak jestli je to financovaný z nadačních peněz nebo s podporou státu nebo nadace prince Charlesa, jak tam zaznělo, tak jenom jestli k tomu můžete říct, jak to vlastně ekonomicky funguje. To můžem povedat já, že my jsme si povedali na úplně na začátku, když jsme začínali tím velkým plnoformatovým kurzem a seminárom o vápně, že máme takú snahu vždy si vyskúšať v každom roku jeden kurz, zistiť, ako ho zrealizovať, koľko bude stáť, aké sú vstupy, kde sa dá teda hýbať finančne a potom ho v ďalších rokoch organizovať tak, aby bolo ekonomicky udržateľné. To bola snaha, nakoniec sa nám to nepodarilo. A v podstate všetky tie kurzy prebiehajú za podpory Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Vždy si zažiadame o nejaký grant alebo rôznych takých drobných nadácií. S tým, že máme snahu možno na tom jednoduchšom kurze alebo respektíve na tej ochutnávke remesiel rozšíriť ju aj mimo povedzme tých učiteľov, kariérnych poradcov a tak a ponúknuť tento kurz ako prvý širšej verejnosti, lebo naozaj to je niečo, kde by sme mohli osloviť aj väčšiu skupinu ľudí a zároveň nie je tak náročné ako tie plnoformátové týždňové, dvojtýždňové kurzy. Takže toto je taká snaha týchto mesiacov, že naozaj ekonomicky postaviť aspoň jeden kurz, lebo
musím povedať za seba, že po 20 rokoch altruistickej činnosti na portáli Obnova.sk naozaj som dospel k tomu, že aspoň nejakú ekonomickú udržateľnosť aj neziskový projekt alebo respektíve nejaká iniciatíva musia mať, lebo nikdy, vždy to potom stojí na nejakých lídroch, ktorí keď sa unavia, tak sa unavia aj projekt. Ďakujem. Ale ešte možno Paolo by povedal, alebo poviem ja, že to, že sme sa mohli dvaja naši kolegovia zúčastniť na tom kurze v Anglicku a v Škótsku, tak to bola taká iniciatíva súkromného donora, čo nám sprostredkovala taká nadácia, kde teda spolupracujeme na hodnotení nejakých projektov z oblasti kultúrneho dedičstva. Takže to bola taká jednorazová dotácia, by som to podal pomoc. Že se hlásí profesor Hanus. Mikrofon, prosím. Perfektně. Ano, děkuji pěkně, pane kolego. A z mojej strany bych velmi chtěl poděkovat za ty zajímavé příspěvky, za ty velmi tematické příbuzné, ale jako dostní široké příspěvky. Tím, že máme tlumečení, no tak budu mluvit německy. Máte mi chvíce. Chtěl bych srdečně poděkovat za tyto všechny příspěvky, které z hlediska obsahu byly podobné, to znamená tematicky byly zpřísněné, ale přesto nám podali tady zobrazili různá témata z hlediska jejich závažnosti. Teď tady otázka na všechny přednášející, do jaké míry ve zprostředkování nebo vyvíjící těchto řemeslnických technik, do jaké míry se používáte také dokumentaci, nebo jak tady k tomu spěje i výzkum a další vývoj, do jaké míry jsou aktivity tímto směrem u přednášejících. Jak jsou tady tyto materiály přístupné? To jsou právě ta otázka, která si myslím, že by zajímala všechny. Myšleno ve smyslu nějak záznamů nebo dalšího sdílení těch poznatků. Genau in dieser Art, ja. Ano, přesně tady takto. Jestli mohu zase začít, tak to nikdo nemá, protože my jsme instituce, takže v našem případě je to spíše otázka prezentace prezentace toho teoretického výzkumu, že my nejsme praktická instituce, takže u nás vlastně je snaha to, k čemu se dopracujeme na základě analýzy nějakého dílčího tématu, teď například toho stavebního truhlářství, parketářství, stavebního zámečnictví, tak to prezentovat jednak formou výstav, které tady trvají 1 až 2 roky, a pak formou publikace, která tady přináší ty nové poznatky, které jsou potom nebo mohou být využitelné v té praxi. Teď například finalizujeme rozsáhlý katalog, který bude zahrnovat stavební kování, zámky a další příslušenství oken a dveří, který by právě měl být využitelný v té praxi, byť ne asi čistě řemeslné, ale spíše té průzkumářské, v tom studiu vlastně toho památkového přístupu nebo přístupu ke kulturnímu dědictví. Takže u nás jako v muzejní instituci je snaha naopak to všechno dokumentovat, shromažďovat a prezentovat, ale není to ta čistá prezentace a dokumentace toho stavebního postupu, protože to není ani naším záměrem nebo cílem. Já se zeptám hnedka, prosím, máte nějaký dlouhodobý cíl, čemu se chcete věnovat tady v této publikační činnosti? Protože co se týká toho stavebního kování a podobně těch truhlářských prvků, tak to je téma, kterým jsem se poslední dobou zabýval docela intenzivně vzhledem k vlastnímu domu. A vlastně zjistil jsem, že je velice těžké dohledat nějaké informace o tom, jak se vlastně proměňovala ta bytová nebo stavební kultura
řekněme, během posledních 200 let, co se týká osvětlení, elektroinstalací, vytápění právě těch jako typických prvků těch truhlářských výrobků. A že vlastně dneska, když člověk chce udělat běžný investor nějakou opravu, tak vlastně ty prvky, které jsou nabízené, nemají vůbec nic společného s těmi historickými originály. Že to je vždycky taková nějaká jako představa o tom, že když to udělám hodně zvlnitý a bude to z mosazy, tak to jako je autentická historická věc. Jo? A aplikace tedy těchto věcí, já jsem to chtěl otevřít už v tom tématu vlastně, nakolik jsou řemeslné postupy určující pro ten výsledek, jestli vlastně ty moderní technologie to nahrazují. Ale s tím souvisí vlastně taková filozofická otázka toho, že vlastně nástroj, který používám, nevyhnutelně ovlivňuje ten výsledek. Když prostě mám něco obráběný nebo když mám něco odlívaný, tak ten tvar i ten způsob použití vlastně je úplně jinačí. Jo. Takže tady v tomhle tom mě právě zajímá, jestli máte nějaký jakoby dlouhodobý plán, nebo takže téma se objevilo a příště bude třeba já nevím, opracování kamene, nebo jestli tam je nějaká systematičnost. Úplně propracovaná systematika to není, ale plán je vlastně postupně pokrývat ty jednotlivé segmenty toho stavitelské tematiky nebo toho kulturního dědictví stavebního právě těma dílčíma studiema. Takže když jste zmínil opracování kamene, měli jsme projekt před 5 lety, asi to teprve naše centrum začínalo, který byl realizován mezi institucionálně a právě se zaměřoval přesně na rozdíl mezi to, co jste říkal, strojním opracováním a ručním opracováním různých typů kamene. Bylo to ve spolupráci s Ústavem teoretické aplikované mechaniky Akademie věd, kde se využívaly její zkušebny a laboratoře k tomu, aby se teda zajistilo vlastně stárnutí jako toho materiálu v určitém čase. Ty vzorky tady stárnou dál u nás na zahradě Plasích. Další téma, které jsme zpracovávali, bylo tradiční vápené technologie, které zase zkoumaly určitý segment ne z toho hlediska aplikace omítek, jak jsem prezentoval ty semináře, jak i kolegové ze Slovenska zmiňovali, ale výpal vápna, zdroje, vápence, rozdíl mezi jednotlivými druhy kamene a podobně, v tom výsledku včetně experimentálních výpalů. Opět to bylo s Ústavem teoretické aplikované mechaniky Akademie věd, který má experimentální centrum v Solvejových Lomech na Berounsku. A ty aktuální témata bychom rádi rozšiřovali o další segmenty. Připravujeme další projekty, ale souběžně běží projekt, který realizujeme s fakultou stavební ČVUT, který možná pro vaši potřebu komplexního zmapování jakožto investora by byl asi nejvýhodnější nebo nejvhodnější. Je to projekt zaměřený na městské stavitelství 19. a první poloviny 20. století, který právě má v komplexitě pojmout nejenom to, jaká tam byla použitá řemesla, jaké byly použity konstrukce, ale i jak vlastně ten dům fungoval jako celek z hlediska dispozice, dispozičního schématu a podobně. Teď je finalizována druhá publikace, která se věnuje určitým segmentům vlastně toho stavitelství. Já tady mám za sebou, když jo, je to poměrně takovýhle velký formát, pokud to vidíte, tak je to taková velká kniha, to je ten první svazek a příští roce měl být ještě souhrný vlastně takový katalog k výstavě, která bude u nás otevřená a bude toto téma také zpracovávat. Takže to není nějaký plán, že bychom ten a ten rok chtěli to a to udělat, spíše to vychází z toho, jaká je možnost získání nějakých projektů, které podporují vlastně tady ten způsob. Většinou jsou to projekty programu NAKI, ze kterých teda čerpáme prostředky na vydávání těchto publikací a dělání těch výstav a vlastně tu práci, která je nad rámec té klasické muzejní činy, která vychází hlavně z péče o ty typové předměty. Jo, takže když budete sledovat činnost centra, tak to dál půjde, tak třeba budou další publikace a další témata takhle komplexně zpracována. Znám, byl jsem na jejich prvním workshopu v Telči. Ty ostatní už jsem potom musel sledovat zpozdálí.
mohol by som tomu ešte doplniť, čo sa týka publikačnej činnosti, tak vlastne z tých kurzov, ktoré sa uskutočnili už v rámci centrálky, to znamená od roku 2016, tak tam publikácie spracované k tomu neboli, boli vlastne spracované nejaké tie filmy, vlastne videá, ale tie kurzy, ktoré sa konali v rokoch 2002 až 2010, tak z toho máme publikácie, ktoré môžem teda ukázať na kameru. Toto je publikácia z kurzu z roku 2005, kde boli vlastne vápenné technológie pri obnove pamiatok. Ďalší kurz v roku 2006 bola oprava okien a dverí pri obnove pamiatok. K tomu ako sprievodná publikácia ešte vlastne bola taká ako teraz vlastne zmapovanie, historický prierez okien a dverí v meste Banská Štiavnica. No a potom z posledného kurzu z tohto cyklu, ktorý sa konal roku 2010 a bol zameraný vlastne na stavbu tých na sucho kladených múrikov a na kamenné múriva, tak vlastne ďalšia takáto publikácia. V podstate všetky tie publikácie sú dvojazyčné, pretože vždy sme mali zahraničných lektorov. V prípade tejto poslednej, tak tam sme mali Angličana, tie, ktoré boli predtým, tak tam sme mali Nemcov alebo Rakúšanov, takže je to vlastne nemecko-slovenské. A prípadne, keď sme mali českého prednášajúce, tak je to v origináli v češtine. My nepotřebujeme přeshraniční projekt. Tak. Tak vidím asi dotaz tady od Emila Adamce, prosím. Mikrofon. Dobrý den, Vespolek. Já bych chtěl navázat na pana Pavla Kuderu. My jsme se viděli před 3 lety v Klasích, kdy jsem organizoval workshop Ornament v architektuře ve dřevě, jestli si vzpomínáte. Ten samý jsem organizoval taky několikrát i v Sádře pro studenty v Brně a taky v Číně. A co jste se zmiňoval o tom projektu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, tak tam toho jsem se taky zúčastnil, konkrétně štukatérství, protože studiu klasickou archeologii na Univerzitě Karlově, a to byl zrovna Ústav etnologie. Ale to, co jsem chtěl říct jenom bezkráceně, v mojí disertaci se zmiňuji několikrát a už se mi několik škol oslovil, je potřeba akreditovat obor tradicionalismu, a to nejen památková péče, ale skutečný současné navrhování na vysokých školách. Ne tedy to pouze směřovat na studenty středních a uměleckých škol, ale skutečně na vysokých školách. A v této souvislosti jsem podal několik projektů doktorských na několik vysokých škol, konkrétně na VŠV v Bratislavě, na ČVUT v Praze, na UMPRUM a tak dále, dokonce i na některé jiné školy v Česku a i v Rakousku, ale všechny byly odmítnuty. Tak jenom bych chtěl říct, že problém je v tom, že je špatná propagace a administrativní prosazení těchto oborů na vysokých školách. A o tom je moje disertace, ale ten taková. Takže jinak blahopřeju tady k těm vašim aktivitám, ale tu potřeba dostat do vzdělávacího prostoru vysokoškolského. To je všechno. Děkuju. Já nevím, jestli to byl úplně dotaz. Každopádně, jestli máte nějakou reakci tady ze strany přednášející, vlastně ta role škol. Určitě. Bylo něco, co jsem se chtěl zeptat taky. No. Určitě velice si považuji tady ten vaši zkušenost z Anglie. Já jsem člen INBAU, to je pod Princem Charlesem zakladající člen, takže on v podstatě o tady těch aktivitách vím. A je dobré, že děláte tady tyto aktivity, které si teda prohlédnu na Slovensku konkrétně, co teda jste teda propagovali. A je dobré, že to děláte pro veřejnost, protože u tady těch mladých lidí, chtěl jsem se zeptat, máte i nějakou návštěvnost vysokoškolských studentů, konkrétně studentů architektury anebo výtvarných umění současný? To je můj dotaz na těch vašich kurzech. Poměrně hojnu. Vďačíme tomu najmä tomu, že v Banskej Štiavnici je detašované pracovisko fakulty architektury, a kde se teda zúčastňují aj študenti VŠVU a tej fakulty architektury z Vysoké školy výtvarných umení. Takže áno,
aj z viacerých odborov, napríklad z archeológie našich letných škôl sa zúčastňovali študenti archeológie a dejín umenia. To sme mali také, tak myslím, že dve alebo tri letné školy, kde sme realizoval sa archeologický výskum a následne tie nálezy sa konzervovali a mohli sa toho zúčastniť ako architekti, tak z historici a teda myslím, že tam boli zapojení aj študenti z lokálnej nejakej strednej školy, takže aj sami od seba sa mohli hodne naučiť. Dobře, děkuji, to je dobrý krok, protože tam to musí začít. Děkuji. To je asi všechno z mé strany, já tady tu ruku dám dole. Jo, díky. Už je zase nahoře. Pardon. Já bych na to možná navázal takovým doplňujícím dotazem, teda s tou spoluprácí se školama nebo univerzitama je tady zřejmý vlastně jako snaha o nějaký výzkum, klasifikaci, posunutí toho poznání a publikaci dál, ale zeptal bych se na ty aktivity směřující k veřejnosti. Jakým způsobem tady tohleto vnímáte? Tím úkolem v současné době to skoro vypadá, že už je takové trochu jako kříšení z mrtvých vstání. Je vlastně znovu ukazování, že existují věci, jako je klasická zedničina, že existuje tesařská práce, o kterou vlastně v konkurenci IT oborů a jiných studií humanitně zaměřených vlastně není dneska takový zájem, přestože se tím dá docela slušně živit a je to pěkná práce. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli vlastně teďka vnímáte tu roli spíš v takové osvětové propagační, nebo je to na úrovni toho, že třeba v podstatě doškolovat existující řemeslníky o nějaké speciality týkající se památek. Kde je teďka podle vás vlastně ta úroveň toho, o čem se bavíme? Jo? Je už vlastně na čase křísit řemesla, nebo se jedná jenom o to vlastně doplnit ty chybějící části něčeho, co běžně funguje? Možná jsem to blbě formuloval. Vidím, že pan Perger něco říká, ale poprosil bych mikrofon. Já mohu jen krátce říci za nás, za naše zkušenosti. My jsme v uplynulých 7 letech měli publikum, které bylo velmi smíšené. Na jedné straně to byli klasičtí řemeslníci, kteří chtěli se přiučit, rozšířit dovednosti, ale měli jsme i velmi zajímavé a velmi angažované začátečníky, lidi, kteří, řekněme, kterým bylo 25 až 50 a kteří měli maturitu, často na přání rodičů udělali maturitu a pak ale někdy měli prostě ten pocit, že by vlastně chtěli dělat něco úplně jiného, než to, co dělali v rámci svého prvního vzdělání a především chtěli by dělat něco ručního, něco rukama, chtěli by pocítit nějaký materiál v rukách a tito lidé ukazují zájem, chtějí být přímo u těch věcí. Není to jenom takový běžný zájem povrchový, ale je to opravdový skutečný zájem být v kontaktu s materiály a s těmito lidmi spolupracovat je vysoce zajímavé samozřejmě a vaše otázka je samozřejmě velmi oprávněná, protože dalo by se to ještě daleko více propagovat. A my máme trošku ten problém toho ocenění, toho hodnocení. Ve Švýcarsku to možná tak není, ale v německých hovořících zemích je to nadále problém, že buď jsou akademici, anebo řemeslníci. A vzájemně se moc nemají v uvozovkách rádi. A prostě tady by byly ty možnosti, kde by se ta jedna věc vlastně vnímala společně. A tam se předtím zmínil ten bod s tím výzkumem, a ta otázka Christiana Hanuse. Výzkum je metodicky v rukách akademiků. A když chceme tedy řemeslo kompetentně zkoumat, tak tomu musíme také rozumět. A tady máme někdy rozdělené skupiny a právě tato propast, tu musíme nějakým způsobem přemostit.
překonat. Ale vidím tady velmi dobré začátky, které tímto směrem jdou a především mladí lidé, kteří k nám přichází, tak mě v tom utvrzují, že vlastně se dají tyto propasti překonat. To jsem k tomu chtěl tedy říci. Děkuji. Moc krát díky. Já bych se možno doplnil, že my to reálně vidíme posledných 20 rokov prostřednictvím toho nášho projektu Obnova.sk, toho internetového portálu, že vzrastal, aspoň v tých rokoch, keď neboli sociálne siete, naozaj vzrastal ten záujem o tradičné remeslá materiály. V tých začiatkoch naozaj tie poznatky boli nulové, hej, že pokiaľ neboli odborné publikácie, ľudia sa neboli takmer žiadne kurzy, ktorých by sa ľudia mohli zúčastniť. Neskôr sa to samozrejme zmenilo. A v súčasnej dobe, presne ste to asi dobre popísal, že je taká akože renesancia tradičných alebo respektíve normálnych remesiel. A na to sme reagovali aj práve tou sériou filmov a celá tá, to, ako boli ladené, boli zamerané práve týmto na lajkov. Hej, že ak si tie filmy budete pozerať, tak poprosím vás, odpustite akože naozaj tie také zjednodušujúce vyjadrenia, ale naozaj ten režisér mi nedal na výber. Hej, že my sme natočili hodiny materiálu a potom z toho bolo 10 minút, kde väčšinou tie odborné názvy sa vystrihali, alebo sa to pretočilo oveľa jednoduchšie. Ale ja viem ešte povedať aj z toho pohľadu profesionála na obnove pamiatok, že jedna vec sú nadšenci, ktorí chcú sa venovať tradičnému remeslu a kúpia si dom a svoje pomocne si ho opravia. A druhá vec je to reálne remeslo. Hej. Ja vysvetľujem aj ľuďom, ktorí k nám prídu na pohovor a minimálne raz za mesiac príde človek z IT alebo z poisťovníctva, že on už má toho plné zuby a chce vyskúšať remeslo, tak mu vysvetľujeme, že pozor, ale lebo prídu častokrát s tým, že však oni sa rýchlo naučia akékoľvek remeslo, aj do mesiaca. A vysvetľujeme im, že pozor, ale remeselník to je minimálne 10 rokov akože intenzívnej driny, aby dokázal pracovať tak, že on ani nevie, že niektoré veci robí, že to je tak zautomatizované, že proste to do toho vloží a ani o tom nevie. No a vysvetľujeme im, že najskôr je to 90% obyčajná tvrdá drina, keď si ide na pozíciu omietkara, murára, že naozaj to je tá klasická stavarina a tých 10% to je tá nadstavba na tých pamiatkách, že sa občas dostane človek k peknej veci. Lebo povedzme si na rovinu, naozaj tie pamiatkové objekty, je to v prvom rade akože bežná stavebná činnosť a potom naozaj k tomu máme tú nadstavbu. Takže aj častokrát sa stáva, že keď takýto človek na skúšku začne u nás pracovať, tak veľmi rýchlo zistí, že pracovať aj v chladnom počasí, v monterkách, permanentne špinavý, že to nie je úplne to, čo si predstavoval po 20 rokoch práce v kancelárii a odbehnutia na kávu do diskusí s kolegyňami. Takže častokrát to končí a iba pár jedincov naozaj vydrží. A ako tu už bolo spomínané, naozaj aj to ohodnotenie je úplne iné. Remeselníka ešte stále je to tak, aj keď som kolegovi tuto teraz hovoril, že aj nás čaká to, že aj sa to deje, že permanentne vlastne musíme zvyšovať mzdy ľuďom, aby sme si ich udržali, tých remeselníkov, ktorých častokrát si vychováme. A pre nich je možno jednoduchšie ísť robiť do nejakej jednoduchšej klasickej sféry, kde sa menej narobia, je to pohodlnejšie, robia stroj, minie ručne a tak ďalej. A tým pádom nás čaká naozaj to, že budeme musieť aj zvyšovať ceny za našu prácu. Lebo u nás je to ešte stále tak, že plus minus nie sme až tak vysoko nad tými klasickými stavebnými prácami. A pritom akože častokrát realizujeme tak atypické práce, že robíme prototypy, hej. Tam, kde by sme mali
kde iný v podstate navrhne okno, ktoré zrealizoval 40 na 40 stavbách, tak my vytvárame na základe požiadavky architekta a na základe našich skúseností a povedzme zbierok, ktoré máme, prototyp pre ten konkrétny prípad. To, ak ste videli napríklad prednášku Martina Vargu o tom Uhrovci v rámci týchto konferencií, tak to bol ten prípad, že to bola fúzia viacerých vstupov. Takže pokiaľ niekto robí prototyp, tak nemôže byť zaplatený ako človek, ktorý robí sériovú výrobu Európy. A je to prepojené. Ospravedlňujem sa, strašne veľa hovorím. Ne, díky za to. Díky za to. Ešte prosím, pane Navrátila, než dám slovo producentovi. Jestli môžu. Ja mám tu skúsenosť následující, pokud ten řemeslník je dostatečně kvalitní, s dostatečnou zkušeností nějakého základu, tak je schopen se potom docela rychle naučit nějaké větší množství dalších řemesel, aspoň v nějaké jako přehledné části. A možná je to podobné zkušenosti s vlastně učením se jazyků. Pokud jeden zvládnete na nějaké rozumné úrovni dobře, tak další se učí o to lépe. V těch řemeslech to funguje vlastně stejně. Jde o to naučit se to myšlení toho řemeslníka a mít ten základ, od kterého se potom může ten člověk odpíchnout dál. Určitě, díky moc, že to zaznělo. Pane docente, prosím. Já jsem jenom chtěl stručně navázat na toho předcházejícího předřečníka, zkušenosti z těch kurzů různých řemesel a praktiků. A chtěl jsem jenom připomenout takovou poznámku, která vznikla na té naší znojemském setkání s těmi přáteli z památek, když jsem se zeptal na takovou nejobyčejnější věc, jako stavění nebo skládání suchých zídek, které jsou v krajině velmi jako viditelné a často jsou jako charakteristické takové rozdělovací čáry mezi pozemky a tak dále. A ta odpověď, když jsem se na to ptal toho člověka z toho cimburku, tak zněla, to se nedá naučit jinak, než dlouhým učením skládání kamene a rozhodující je dlouhý čas. Čili ten čas u některých těch profesí, které jsou třeba sofistikovanější, je mnohem významnější než nějaká technická praxe. Jo. To je taková poznámka. Prakticky tam o tom hovořili ti kolegové ze Slovenska s tou brožurou, s tím suchým kamenným zdívem, nebo co tam ukazovali. No, ono to vlastně na tom se shodli všichni, které jsme pozvali na minulou konferenci, že některé věci člověk pochopí, až když s nima stráví hodně doby. Že vlastně jako dá se to ukázat, dá se to vysvětlit, ale zažít to a vzít si to za vlastní je prostě otázka času a zkušenosti. Já bych teda pomalu uzavíral naše dnešní setkání, protože čas se nám naplnil, ale napadá mě tady v souvislosti s tím, o čem jsme se bavili, ještě jedna taková rovina, a sice kulturní dědictví nehmotné v té rovině řemeslné tradice. Jak vlastně vnímáte tady tuhletu věc nejenom jako vlastně prostředek toho, jak docílit toho výsledku, což je obnova stavby nebo výroba nějakého prvku, ale vlastně vůbec udržování těch starých postupů jakožto kulturní hodnotu samo o sobě? Jestli zase můžu otevřít, když... Prosím. Mluvit první, ale ono to je zase otázka, která asi je i přímo na nás, jako na instituci, která to má, teda ono, kolegové z Slovenska taky to mají názvu, je, jako Centrum stavitelského dědictví, kde teda, já si teda myslím to, co jsem říkal v podstatě už v tom úvodu té diskuze, že jde především pochopit předmět toho řemesla nebo té památkové obnovy, a chápat, jaký má být výsledek a mezi tím teda zvolit správnou technologii. A rozumět právě těm starým technologiím, těm tradičním, právě proto, abychom zvolili tu správnou, která nepoškodí ten samotný předmět té obnovy.
ale zároveň naším cílem jako Centra stavitelského dědictví, tak vlastně je poskytnout tu škálu těch různých přístupů, a to nejenom po té praktické stránce, tak i po té vlastně archivní, historické, v tom jeho podstatě jako zdokumentovat teda to, jakým způsobem se tady to řemeslo v těch jednotlivých oborech vyvíjelo, což je teda práce velice široká, my jsme na počátku, ale ta naše ambice v tom zdokumentovat to právě, protože to je segment kulturního dědictví, segment historie, i třeba odtrženě od té praxe s tím, že se třeba tato technologie už nepoužije nebo není pro současnost vhodná, tak ta ambice k té dokumentaci tady je. K té minulé diskuzi jsem měl ještě poznámku, ono to tady zaznělo, jsem tady měl výpadek asi několik minut, tak možná to tam říkal pan Navrátil, ale on to měl i v tom svém referátu, že vlastně zrovna to tesařství je pro mě jako ohromný příklad toho, kde se vlastně křísilo z nuly do vlastně nyní dobře probádaných technologií, které vycházejí z toho tradičního stavitelství, ještě předprůmyslového a případně ještě staršího, kde i na základě té trasologie, která se začala zkoumat, otisky seker, se vlastně nechá zjistit, jakým způsobem se pracovalo ve středověkém období a podobně. A myslím si, že ta praxe nebo situace je možná takhle rekonstruovat i v dalších oborech a my bychom byli rádi vlastně jako takovým určitým centrem, které by mělo ambici ty informace shromažďovat. Ale jak říkám, jsme na začátku a teprve těch několik málo dílčích výstupů možná potom může ukazovat to, kterým jsme dnes chceme ubírat. Ale považuji to za velice důležité, zajímavé a jako součást kulturního dědictví i historického dědictví, které stojí za to dokumentovat. Tak někdo další slovo závěrem? Jestli ne, tak asi všem moc poděkuju za dnešní setkání, za zajímavou diskuzi. Jsem velice rád, že jsme to takhle zvládli téměř v předvánočním čase. A ještě bych vás chtěl pozvat na zítřejší akci, kde se budeme zabývat otázkama vlastně spolku a společenství, který se tou obnovou zabývají. Budeme mít pána z Sdružení Neratov, které vlastně v Orlických horách přes obnovu kostela započaly obnovu komunity a mají velice zajímavý ekonomický model spojený s nějakým sociálním podnikáním, kdy vlastně skrz tu obnovu památky vlastně vytváří nějaké podmínky pro život větší skupiny lidí. Budeme mít jako hosta Lukáše Kružíka z společenství Život památkám, což je vlastně zajímavá iniciativa, podobná vlastně tomu, co tady kolegové ze Slovenska dělají, že vlastně začali provozem nějaké památky spojené s tím, že podnikali ve stavebnictví a teďka vlastně dělají jak řemesla, tak dozory, tak projekční činnost, tak vlastně se angažují v provozování nějakých objektů, tak to si poslechneme jejich letité zkušenosti. A budeme mít ještě přednášku Petra Štrásera o vlastně práci s veřejností a veřejným míněním při obnově památek. A jako poslední příspěvek bude, teď se omlouvám, jméno mi vypadlo, ale z Rakouska zástupce vlastně muzea Vesnice, jakožto vlastně skanzenu udržujícího tradici. Tak to by bylo krátká pozvánka na zítřek. Já vám všem ještě jednou moc krát děkuji za účast a budu se těšit někdy na viděnou. A samozřejmě děkuji našim překladatelům, jako vždy, za výbornou práci. Naschledanou. Dovidenia. Děkuji. Mějte se. Dobrou noc. Naschledanou. Díky, naschledanou. Děkuji. Děkujeme.